me, no, no, nothing can break me. Look at beautiful stars, I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Drive a faster car. Every time I'm going out, the same things keep happening. New boy, same tricks. Máme pokyn z režie, že to vypadá, že jsme konečně živě. Pokud se vám náhodou stala taková nepříjemná věc, že jste slyšeli sekavou hudbu, tak je to tím, že právě hrajeme ten baseball a jak je u baseballu zvykem, tak před zápasem co? Před zápasem se spustí co? Hudba. Sekačka, to je ončo, no tak je to tak. Přeju vám krásný odpoledne společně takhle s Erim, který nás zasvětí baseballem. Ano, Mizlivkem, o toho ale tentokrát nepůjde, protože Mizlivko je známen společně s Killerem, s Honzasem, pardon, z naší režii, že moc sportu neholduje. Ale to není z toho důvodu, že bychom sport neměli rádi, ale že zkrátka nestíháme všecko hrát. A právě proto tady máme někoho, kdo se sportu takzvaně trochu věnuje. Trochu. Do hloubky. Trochu. Možná víc. Trochu. Spustíme radši hru? Ano. Tak jo, jdeme na to. Přeji vám krásný odpoledne. Aktuálně teda už jsme přímo ve hře, kdy můžeme vidět, jak Erin si spouští tu show právě 24. Možná poprosíme trochu zvýšení hudby, jak my ji neslyšíme. Taky asi ani neslyšíme, nevadí. Topka tričko, děkuju, Starfield nejlepší. A jestli jste mysleli náhodou TH-čko, tak C-čko už jsme neměli. Ale je to tak. Nicméně už se začínáme slyšet, tak skvělý. Já teď si nejsem úplně jistý, jestli máme něco slyšet nebo ne, ale při chvilku nám to ještě fungovalo. Zkrátka s tím zvukem dneska trošku bojujeme, takže děkujeme Dupimu, který to takhle v chatu hezky odhalil. Ale já si myslím, že během chvilky už se jako k tomu nějakým způsobem dobelháme. Ty jo, wow, teď si připadám jak na stage.
Zatím vybíráš nějaký pěkný políčko, koukám, že... Zatím tady vybírám svůj oblíbený tým, oblíbený ty. A mě by zajímalo, my se dostaneme teda do nějaký té fáze v rámci, mám ty očekávat příběh, mám ty očekávat pouze zápasy, když už jsme u toho baseballu, který je teda pro vás asi stejně jako pro mě americkým sportem. Hele, zápasy určitě očekávat můžeš, co se týče příběhu, tak vlastně doteď příběh jako v MLBčku nebyl. Mm-hmm. Takže klidně se pak můžeme podívat na to, jestli v nový 24 příběh bude hrát větší roli. OK, takže to bude prozkoumávání společné. Přesně tak, okay, jako okay. Můžeme se to podívat. Ale v NHL-ku dřív taky úplně sport nebyl, co je to teda příběh, stejně tak ve FIFA. Ono, přesně, jako ono, je to hodně podobné trošku to spíš tomu NHL-ku než ty FIFA, nebo vždycky to ty předchozí ročníky bylo. S tím, že vlastně jako, jasně vytvořil si vlastního hráče, nějak si postupoval toho jeho kariérou, ale o příběhu to nebylo. Bylo to prostě jenom tady máš zápas, hraj, další zápas, jasně. Hraj. Jo, to... jo, jako občas tam byl nějaký jako rozhovor, ale víceméně to jako bylo spíš o těch hrách, než o tom příběhu. Jo, to třeba není to tak, jak to třeba stavilo jako v jednu chvíli ta FIFA, že opravdu se jako zkusila toho příběhu zabřednout. Teď je to fakt jako, bylo to jenom o té hře. Když jsi na tom výběru, tak teda co se tam všechno můžeme vesměs jako pro ten zápas vybrat? Koukám, že tam máš už nějaký nastavení kans, nějakých, teda nevím, co to znamená, ty přesně jako, to jsou jako míčky nebo hody? Je to přesně tak, bude tam vlastně o hodech, je to vlastně o odpalování, protože ta hra, jestli jako člověk ji nezná, tak je tady strašně zajímavý na tom, že ta hra má strašně moc nastavení. Jo, jako není to jako FIFA nebo NHL nebo jiný sporty, kdy ty nastavení se liší jako minimálně, připínáš se si tačítka. Fakt je to o tom, že tady se to ovládá, tady vlastně třeba teď vidíš, máš tady nastavování odpalu. Aha. Jo, máš tady vlastně tři různý nastavení, s tím, že se každý liší obtížností, jo, vlastně zóny nejtěžší, pak máš direction, takže vlastně odhaduješ jenom jenom timing, to máme trošku času. Timing, problém je, že vlastně ty zase... problém je, že ty vlastně čím lehčí si vybereš to nastavení, tak tím víc hraješ jako na náhodu. Jo, takže vlastně... ani ne, ty vlastně je to o tom, že ten timing, je vlastně ty jenom klikneš tu chvíli, co se tím míček přiblíží hezky na odpal, tak to klikneš, ale vůbec nerozhoduješ o tom, kam se ten míček odpálí, jak jo, se takhle. Odpálí. Jo, fakt hraješ jenom na to. Takže potom, když už máš to rozšířené nastavení, tak tam už se jako dá ovládat i ten směr toho, kam to OK. Přesně to tak. Jo, takže vlastně já jsem vždycky, když jsem to hrál, tak se snažil hrát na ten zone. Okay. Problém je, že ten zone jsem nikdy netrafil. Takže okay. Zkusíme si to první na ten zone. Jo, jasně, jo. Až bude moc trapný, tak si to. Před tím každým zápasem si předpokládám, že zase to bude znova. I během toho zápasu jsem jasně. A je tam jako nějaká fulvozovká kampaň bez toho příběhu, teda, nebo jako, že se postupně dostáváš? Samozřejmě nějakým... máš tam klasický volný režim, prostě ten zápas. Aha. Máš tam potom, že si vybereš vložně tým, za který hraješ. Tým můžeš odehrát za tu sezonu, můžeš odehrát. Jo, nebo se vlastně staneš trenérem, anebo si pak vytvoříš toho vlastního hráče a hraješ jenom za toho hráče. Okay. Jo, tvoříš si tu kariéru, jestli on bude nadhazovat. A to je náš případ? Já nevím, můžeme si vyzkoušet asi všechny, nebo no, to, uvidíme, kolik budeme mít času. Ukážeme. Já jsem právě zvědavý, jako co od toho přesně očekávat, tak to asi můžeme rovnou dát. Jo, tak já tady jenom teď první nastavím. Windring nám tady říká, že hudba je dost na hlas, takže poprosíme režii, aby s tím něco provedla. A režie se na mě kouká dost jako takovým tím širkovským jako stylem, jakože... Buďme rádi, že vysíláme. Ale my jsme rádi, že jsme tady stále tady už za tím. Tady je pak jenom zase krásný příklad vidět vlastně na doze, vidíš prostě pět typů na doze. Pitching, přesně. To je skvělý, pro Čechy si myslím, že ten baseball je vlastně hrozně špatně oblíbený, protože on skvělá moc hezký jako názvy, kdyby vlastně ty Čechy, by se to vlastně mohli dostat líbit. Jako hele, kdo by nechtěl pitchovat, respektive pitchingovat, teda bych to řekl správně, protože tyhle ty možnosti tady jsou. Ale protože jako u sportu každý rád pitchuje. Ano, přesně, jako to je úplně skvělý. A v baseballu je to úplně vlastně povinností, bez toho se neobjedete. Dupy se ptá, jestli by nešla stišit hra, tak já požádám ještě jednou s naší úžasnou režii, která je opravdu dneska velmi dobře naladěná a máme ji rádi, tak aby se s tím nějakým způsobem zkusila vypořádat. Ale já věřím, že se k tomu postupně dopracujeme, stejně jako k tomu streamu samotnému. No, tak jsme na hřišti, skvělý. Jo, já jsem to hned vypnul. Aha, to je rychlá hra. Tři. Jo, to bylo rychlý. Tak vlastně člověk u toho nestráví ani moc tolik času, přesně. Tak proč se o ten sport zajímat? To je tak? Vůbec vás přes hru neslyšíme, máme tady dokonce jako nějaký zpětnou vazbu. Režie z toho čím dál tím víc jako hotová? Teď to funguje tak, že se vlastně režie ptá, jestli je všechno v pořádku, což to nedává smysl. Aha. Ale už se potí režie. Jo, už se sundává bundu. Už si sundává bundu. Je to jako sportu. Tohle není moc jako úplně dobrá situace, kdy se Honza svléká. A to nemyslím pro nás, ale protože evidentně je to opravdu velký problém. Tak. Vlastně teď vidíš ty základní režimy. Cesta k show. Přesně tak. To je pěkný.
Diamantová dynastie. Vlastně ten Road Show je o vlastním hráči. Hmm. Diamantová dynastie, tak to je vlastně sbírání kartiček. Nice. Oblíbený. Že jako tam jsou mikrotransakce, teda mám očekávat ještě u té hry, nebo když říkáš kartičky, já chápu teda, že baseballové jsou kartičky. Jsou tam, je to podobně jako ve FIFA, kdy si vlastně ty můžeš sbírat ty svoje hráče. Aha. A z těch hráčů si tvoří tým. Teda jo, přesně tak. Aha. Dobrý je, že předchozí ročníky se to velmi dobře dalo zvládat i bez toho, aniž bys tam vložil nějaký peníze. Že ty kartičky se daly sbírat daleko jednodušeji, byly přístupnější a i bez toho, aniž bys tam vrazil jako sebemenší korunu, tak si mohl mít jako fajnový tým. No, okay. Jo, samozřejmě nevím, jak je to u letošní generace. Trošku doufám, že to jako jde tím správným směrem a zůstává to jako na té linii, protože okay. Za to jako vždycky jsem to chválil za to, že jako fakt i bez toho, že by se tam musel dát jako jakoukoliv kačku, tak si prostě zahrál jako fajn zápas. Já koukám, že tam vlastně máš možnost u těch módů si jednotlivě zvolit lokální kooperace v přátelé, příběhovka nebo teda online, takže těch možností tady a u každého se to koukám hezky mění, takže něco je čistě pro single, což dává smysl. Mm-hmm. Hele, tak tam je něco pro ten single tohle vypadá. Tak dáme tam zatím klasický zápas, exhibici přesně, okay. Jako aby jsme předvedli ty základy. Exhibice. Já jsem jenom takový přesně. Trochu škoda, že mi režie nedokáže prozradit, co to znamená, protože já když si řeknu exhibice, tak já vidím exhibicionistu, ale to se tady doufáme se ještě nestane úplně. Pokud teda nevyběhne nějaká faninka, to se taky u toho baseballového zápasu může stát. Přesně, nebo Honzas, nahoře bez. Přišli jsme o režii. Už to vzal. Jenom jsem to přečetl už tak po minutě, takže se stišovalo víckrát než mělo, může se zase lehce zesílit, ale jen lehce. Ale on odšel. Já si myslím, že tohle to už dupy opravdu není v našich rukou, protože jsme přišli o režim, evidentně se něco děje, ale já si myslím, že už by to snad mohlo být OK, dejte nám zpětně vědět, kdyby náhodou s tím byl nějaký brutální problém a my se tím ponoříme aspoň trošku do té hry a budeme doufat, že všechno funguje, jak má. The show. The zone. Wow, T-Mobile. Jo, vlastně Texas Rangers. My jsme se o tom vlastně bavili na začátku, že to logo mi něco připomínalo na éry úplně znechucený tou značkou, což nevím, co proti ní máme, ale to bylo spíš asi, že se mohlo jednat o nějaký konkurenční segment. Přeši si, když tak zprávě prosím v chatu a Honza si, ale jinak si myslím, že by to mohlo být snad v pořádku. Tak, vlastně teď se nacházíme na pitchingu. Mm-hmm. Už to vypadá, že se tam jako dostáváme nějaký. Tak a teď tě vyspovídám, Jestivko, jak moc si vyznáš baseballu. Jo, já absolutně nemám ponětí, co se tam děje. Tak to jsme dva, takže... to je skvělý, to je dobrý začátek. Já mám pocit, že víc, jako pokud něčemu americkému sportu jsem jako měl rád, tak rád jsem to sledoval, tak to bylo teda americký fotbal. Jo, ty máš rád, jak ty lidi, jak ty chlapy... Já mám rád Trestnou lavici, to je hrozně super komedie a to je prostě paráda, jakože tam prostě vidíš, jak se tam dávají počuní, takže to jako pěkný. A u toho baseballu vím teda, že se objevuje jako velmi často zrovna v těch seriálech a podobných věcech, ale krom toho, že běhají do kolečka, jsem kvůli to, že ček, vlastně ty musí opálit ten míček, že jo? A proběhnou všechny mety. Je to tak, máš vlastně 4 mety, vlastně na základní, na který startuješ, první, druhou, třetí. Jasně. Není to rande, neznamená to, že jako na každý si jako na třetí metě si musíš vrznout. Ani štafeta to není, že musíš nikomu nic předat. Přesně tak. No a jde vlastně o to, že aby si získal bod pro svůj tým, tak musíš doběhnout na 4 metu. Jasně. A když to nestihneš? Tak si váje. A tam nejsou nějaký polobody? Nejsem tam polobody. Prostě... Takže ten člověk, pokud už jako začne běhat, tak musí doběhnout. Přesně, no takhle. Máš právě záchytný body, máš tu první, druhou, třetí metu, mm-hmm. Takže vlastně ty minimálně se vždycky musí zastavit na té první metě. Jo, ty vlastně... Jo, teď jsem to pochopil s tím ranetem, já mám takový pomalejší myšlení a první meta, druhá meta, jo, dobrý, tak jo, vtipný. No, sorry, jsem to nějak nedocenil. A vítáme do rodiny Tibora Varga. Ahoj, přijde ti krásné odpoledne, vítej u nás. Tak, ty tam máš teda nějaký výběr, já jsem to nezastihnul, já chápu, že teď už se pouštíš do toho boje Just Late, to znamená, že... Co to znamená Just Late? Ty to špatně hodil? Jo, špatně jsem to hodil. Špatně jsem to a cut? To tak, jako... tady vlastně máš vlastně základní 5 hodů, tady máš. Jo, je to vlastně klasicky rychlej, točenej. To je nějaký ořízlej teda, nebo jako nějaký zkrácený teda asi? Jo, cut. Jo, je to okay. Tak, je to vlastně tak. A teď vlastně nastavuju, kam to... Takže tam je nějaká minihra, která vyhodnotí, do jakého místa se budeš trefovat. Jo, já si vlastně vyberu to místo, kam chci házet, musím hodit jakoby do toho čtverečku. Mm-hmm. Jo? Pokud to nehodím do toho čtverečku, tak jde o to, jestli ten hráč pak promáchne nebo ne. To mu se říká nějakým slovem, viď? Když je to nějak out nebo něco takového. Out je první potom, out, druhý out. Já využívám, bez nich bych byl nahraný. Ten hráč má vlastně 3 pokusy na to ten míček odpálit. Jasně. Jo, ten co je vlastně na ty palce, tak má 3 pokusy to odpálit. Já mám za úkol vlastně 3krát to, aby on
Nechytil. Neodpálil. Přesně tak. Jo, s tím, že vlastně ten míček musí padnout do toho obdelníčku. Protože my teď hrajeme za toho, co je vepředu, nebo toho? Ne, my teď házíme. Jo, házíme, okej. Jo, takhle, jasně, tam ještě třetí člověk, který to odpaluje, já jsem úplně idiot, jo. Já viděl jenom dva člověka, který to chytá, druhý, který hází, a nedošlo mi, že tam musí být ten. Takže ty to házíš na skvál tím způsobem, aby on se netrefil. Ano. To je divná hra. Jakože většinou házím, aby se trefil, že jo? To je tak no, jako, ale teď, ale to trošku, ne, oni jsou proti sobě, ty týmy. Já to chápu, mě to demotivuje, jenom jakože já bych chtěl slyšet ten, jak to hezky luskne a odletí, že jo? A teď mě to vlastně demotivuje. Mě jako to... celkově vždycky víc baví jako odpalovat míček. Počkej, a ten, co tam chytá, to je tvůj kámoš, to je tvůj tým. Je to tak. Takže on člověk, co chytá, tak je těsně před tím, co to odpaluje. Jo, a on totiž, ten, co to chytá, tak on to musí chytit. Ty pokud to hodíš tak, že on to ani není schopný chytit, tak ty jsi to hodil špatně. To je vlastně, tam je takový přijetostí prostě do toho druhého rejpa, když jsou takhle vedle sebe. Je to tak, je to tak. Jenom funí, nebo si tam píská jako písničku, ale jste proti pravidlům, nebo není by to hrozně rozrušilo. Máš tam zároveň jako rozhodčího za ním, jo? Ten, jo, vlastně, a jo. Tam je za ním ten další. Jo, jako. Jasně. Tam je lidí, ty jo, jenom kvůli jednomu míčku, to je skvělý. No a pak máš ještě lidi na hřiště. Okay. Jo, a teď vem si jako, že na hřišti máš prostě další lidi, kteří prostě jenom čekají na to, až to ten odpálí. Já mám tady zajímavý celkem komentář od Ontibanty, že to je strašné pup, jak to může někdo hrát. Je to úplně jednoduchý, někdo prostě ten baseball může mít rád a zkrátka se na tu hru těší, takže my jsme tady dneska spíš takovým jako v prezenci toho, kdy máš člověka, který tomu aspoň lehce rozumí, a člověka, který je úplně z jiného světa a chtěl by to trochu pochopit, a čím třeba já víc zjišťuju o té hře, tak mě celkem zajímá, jak to funguje, což si myslím, že už je vlastně ten potenciál té hry. Asi samozřejmě je to spojený. On ten baseball, ale... jako, mně se ta hra jako samotná strašně líbí. Problém je, že to MLBčko jako ono má strašně moc pravidel, jo, jako fakt těch pravidel tam, a je to na oproti... Je to spíš jako simulace než jako arkáda, nebo je to taková jako simkáda vlastně ve finále v tom, když to jako nějak porovnáme. Je to někde mezi. Rozhodně to není, to není arkáda. Asi vzazujou. Jo, právě předchozí díly byly strašně kritizovány za to, že byly pro začátečníky těžký. Jo, i teď jsou těžký pro začátečníky. Ale každým dílem se snaží to jako zpřístupnit většímu, většímu publiku. Jasně, jasně, já to chápu, jakože zrovna v tomhle tomu člověk vlastně každý asi v rámci těch vývojářů nebo toho vydavatele jsou rádi za více hráčů, protože předpokládám, že i pro ten evropský trh to bude daleko slabší než pro ten americký. Určitě, 100%. A jsou ještě nějaký jiný země, kde se jako ujíždí na tom, nevíš náhodou, mě celkem zajímalo, jestli v tomhle třeba Japonsko asi úplně, ne? Japonsko asi ne, ono jako všeobecně si myslím, že ten baseball bude oblíbený. Jenom to prostě nebude, že nikdy jako žádný přední sport. Jo, třeba v Česku je stále oblíbený velmi softball. Což je velmi podobná hra. Jo, ona se liší fakt jenom v detailech. To jsou takový to prkínko? Ne, to je pak v Indii. Jo, softball. Jo, to je kriket. To je kriket. Softball vlastně jako na první pohled jako neskušený člověk téměř nerozezná od baseballu. Jo? To je takový, že rozdílal něco jako rugby a americký fotbal? Trošku. Jo, vlastně v tom softballu, který se jako docela rozšířeně hraje tady u nás v Čechách, tak rozdíl je potom trošku v míčku. Jo, ten míček je větší, je mohutnější a je rozdíl v tom pitchingu. Každý pitchujeme, jak můžeme. Každý pitchujeme, jak můžeme. Že on to. S tím, že jako v baseballu máš vlastně za úkol jakoby házet vrchem. Zatímco v softballu musíš házet spodem. Jo, takhle. Jo. A jinak ty pravidla jsou potom, já jako teď to nejsem... To asi nedoletí moc daleko, ne? Nebo, jo, vlastně on to jenom nadhazuje tomu, jo. Jako takhle, já jako zase nechci podceňovat spíš ty softballisty, ale jako... A jenom, že to představa, jako říkám, zahodit míčkem jako ze zora, odhodit to ze spoda, je takové vrchu jako jiná disciplína. Mezlko, a ty nedáš Madden 24 v GP. Pojďme dál na něco zajímavého. Ne, obávám se, že ne. Já jsem hrál Madden, jestli to čtu vůbec správně. Madden nebo Madden? Madden. Madden, ok. Tak já si myslím, že jsem mu hrál nějakou 21 nebo 20 nebo něco takového ještě. A to bylo, protože tady to je zrovna jedna z těch mála her, co vychází na rozdíl od NHL jako právě na počítače. Jako ty ostatní vycházejí všude, já jenom pořád vidím to NHL a vždycky mi líto, že právě taková hra nevychází, protože hokej bych si třeba rád zahrál, třeba i na tom počítači. Nicméně Madden, ten právě jako vyšel, to teda upřímně u toho jsem po půl hodině jako skončil, to mi přišlo fakt hodně složitý. To je možná to, o čem ty mluvíš, že tam je to za mě moc nepřístupný, že až mě to odradilo v tom, že jsem byl takový odmítavý se učit jako moc. No. Ono ten baseball je strašně podobný. On nejenom, že jako ta hra sama o sobě je těžká hrát, ale on ten sport pro úplného nováčka je těžký pochopit. Okay. Jo, jako to chápu. Takhle, ono jako ty základy pochopíš jako ve finále strašně jednoduše, jo, jako prostě odpal míček a běž.
Jo, jako to je něco jako prostě ve fotbale vem míč a kopni ho do brány, jo, jako tak tady prostě vem pálku a odpal ho co nejdál prostě. Jo. Ale já v tom asi jistou jako krásu teď nebo krásu nebo vlastně jako by to oblibu chápu, že mně se třeba právě líbí to, jak jsou všichni pohromadě a všichni jsou tak jako každá jiná strana. Když si vezmeš rozhodčí rozhoduje za úplně jinou stranu, máš tam potom toho protihráče, který vedle něj prostě funí a čeká na ten míček, aby mu chytnul předtím, než mu odpálí ten druhý zase. Ale mě celkem zajímalo, kolik úrazů se během toho děje, protože to může být celkem taky zajímavý, jo, být s tou pálkou blízko toho, co to chytá, jo, jako masakra, to ono to musí jako to, ale myslím si, že u těch profíků to asi není moc jako jo, problém, to... ale nějaká tady dětská liga. Tam věřím, že nebude vůbec nouze o to jako někoho bouknout. A teď celkem zajímavý, jak vlastně chytá ten, nebo ty teď chytáš, nebo odpaluješ, ok, už chápu, dobře, teď jsem se nebyl zjistit, jakýho pohledu to je. Ale hraješ tam i za toho, co chytá. Ok, že ten míček vlastně, jak se teď najednou celkem zjednoduše v té grafice, celkem zajímavý, jak ona je vlastně odletí a najednou tam zůstane ta poslední čára, kde zůstane, jo, je to cool. Jo, to je vlastně tam, kde jsi to měl odpálit, no. Říkám, já jsem v tom jako, zrovna v tom odpalování jsem fakt levej. A Rangers neměli i nahoru hokej? A asi to bude jako takový podobný, že taky jako, nevím, nebo... Jestli mají tak, ale nemyslím si, že byl nějaký jako velký, jako... Já když jsem slyšel tým Rangers, tak bych si měl takový napad hokej, jako já jsem blbej, no tak to bude tím spíš, než jako... Myslím si, že v Texasu jako moc hokejových ploch mít nebudou. Vendring říká, to je vidět na tom rozhodčím, jak je zabalený, tolik se tam dělo, děje těch zranění. Oh, ok. Já u toho rozhodčího to asi chápu, jako tam člověk má chuť, jako ten, se s ním vyřídí ty účty celkem často. Ono hlavně, jako když se koukneš, tak ono tamhle dole jde vidět, jakou rychlostí ten míček letěl. Takže vlastně teď jsem házel nějakých 98 mílí za hodinu. What the hell? Já nevím, tedy jako... Míle? Jo, 95, už to vidím, ok. Jo, takže jako, ono, nevím, kolik je přesně míle, ale vím, že je úplně běžný, jako, že to kolem těch... A zrovna myslím si, že tohle to bylo i těch Simpsonových, ne, suspenzor, prostě taková ta klasika, ten základ, bez toho ten baseball nejde snad ani dělat. Ne, rozhodně. On ten míček, já nevím, jestli se jako nikdy v reálu jako držel. To je stejně zajímavé, jak ti dokáže jedna koule připravit o koule. Je to takový celkem. Nedržel, míček se nedržel a myslel jsem si, že... On je strašně těžký. On je taky kožený, on rozdíl třeba od těch tenisovej, jo, on je kožený. Taky ono je vtipný, že on jako v těch profesionálních soutěžích ten míček vydrží třeba tři odpaly. Počkej, co? Jo, tak vem si, že ty máš jako dřevěnou pálku a teď ten míček hodíš jako 120 km rychlostí za hodinu a srazí se to proti sobě. Tohle je hrozně zvláštní, vždycky se dozvídat tyhle ty věci, protože to bylo něco, jako když jsem s tátou šel na střelnici, kde mi jako řeklo, no tak tady se vystřelíš 1000 patronů a ta zbraň už je jako na odpis. A já úplně jako, že to je hrozný, jako jo, že prostě čekáš, že s tou zbraní už jako zemřeš nebo něco takového, nakonec zjistíš, že ona vlastně je celkem jako rychle pryč. Tohle to musí být dost náročný jako na finance a mám pocit, že i fotbalisti, jako nevím, jak dlouho ten míč vydrží, oni ho teda často někam spíš zakopnou, než jako, že by odletěl. Tak jako tady se doufá, že ten míček taky jako jim odpálí někam pryč, jo, jako ty lidi ve finále čekají na to. A tak až... možná proto se neřeší tak často, jako sbírají ty fanoušci, že jo, protože on by stejně už vydržel jenom jeden. A můžu se s tím spíš. Je to tak, je pravda, že třeba ve fotbale ti ten míč nezůstane, ti ho kopnou do publika. No. Tam ti možná tak ukopnou hlavu. No, spíš jako si říkám, jako tak ono v obou stranách, jako když někoho trefí ten míček jako nehezky, tak to musí být pěkná odměna teda, nebo respektive takovej suvenýr na dlouhou dobu. Jo. A zdravíme Damiho, ahoj. Ale ve finále zatím trošku chápeš. Nějaký skóre mě teď spíš jako zajímá, protože pochopil jsem rychlost, pochopil jsem jméno, zatím to skóre teda jedna kůl. Teď vlastně zrovna dali bod, tím, že vlastně ten hráč, arizonský, odpal ten míček. Je to hezky pojevět na tom záběru. Ale kam ho odpal? Jakože proč základ je, že to musí ten míček odpálit mezi vlastně ty dvě čáry, co tam jsou. Čáry. Jo, ty myslíš ty žlutý? Ne, ty bílý. Ty bílí, teď jako, jak ti tvoří takový trojuhelník. Okay. Pokud vlastně ten míček odpálí, ale odpálí ho za tu bílou čáru, tak je to takzvané faul. A ten míček se nepočítá, jo, jako nepočítá se. Ani je jako, to, že oni dostali bod za to, že oni to zkazili? Ne. Ne, tak. Ve finále, fakt opravdu jediné, za co ty můžeš dostat bod, tak je za to odpálení a doběhnutí přes tu metu. Uh-huh. A ty týmy se vlastně střídají v tom, kdy vlastně jako odpaluje a kdy nadhazuje. A ty pokud nadhazuješ, tak ten tým v tu chvíli není schopný získat bod. Mm-hmm. On jenom brání, jo, on v tu chvíli, ten tým, já teď v tuhle chvíli hraju za ten Texas a nadhazuju. A v tuhle chvíli já nemůžu získat bod. Já jsem v tuhle chvíli v pozici bránícího týmu. A naopak ten druhý tým, ta Arizona, je v tuhle chvíli v pozici útočícího. A oni, fakt jako jediný, kdy může získat, když získáš ten bod, tak je během toho, co odpaluješ. A jak tam máš ty 4 mety,
tak jediný způsob, jak ten bod získat, je, že oběhneš jeden hráč, každý hráč, který oběhne všechny ty vety, tak je jeden bod. Jasně. A. No ale když ten druhej to zkazí a odpalí to za tu bílou čáru, tak ten druhej bod nezískává, jako? Ne. Aha. Tak je to faul a hraje se znova. Jo, vyloženě se hraje znova. No počkej, prostě. Těch faulů může být kolik? Nekonečno. Prostě dokud jako to. Jde o to. To je pro mě. Jde o to, že každý hráč v tu chvíli, co má ty útočící, co je v tu útoční pozici, tak může třikrát, jakoby, tak ten bránící tým má za úkol tři hráče vyřadit. Vyautovat. Uh-huh. Ale ono jsou jako dva způsoby, jak toho hráče jako vyautuješ. Buď tím, že vlastně on třikrát netrefí ten míček. Uh-huh. Jo, to je vlastně jako jedna možnost. Jasně, to chápu. Druhá možnost, ta jakoby složitější, je, že on vlastně v tu chvíli, co on běží na ty mety, tak ten hráč je zranitelný. A pokud vlastně teď třeba by ten míček odpál, tak běží na tu první metu. A pokud se ten míček dostane na tu metu dřív než on, dobrý, tak já chápu pořád tu první část, a druhá mě teď trošku, proč je zranitelný? V čem je zranitelný? Ta meta je takový domeček. Jakmile je na metě, tak je v pohodě. Domeček. Ukaž mi ten domeček. Ta meta. Ono to i vypadá jako domeček. Jo, teď už to jako vidím, dobře, ok, domeček. Jakože ty jsi začal tu větu, tam je takovej domeček, tak to už jsem byl úplně hajz. A pokud on neodpálí třikrát ten míček, ano, tak je out, je vyautovaný. Aha. A potom, on má samozřejmě okolo ten míček odpálit. No. A domeček, teď ho vidím. Domeček, ano. Ale on v tu chvíli, co ten míček odpálí, no, tak on musí běžet na tu metu. On nemá jinou možnost, než běžet na tu metu. Proto je zranitelný. No a když to vlastně nedokončí, tak pokud je to přesně, pokud ten míček se na tu metu dostane dřív než on, tak že ho tam naspátek jako hoděj ty. Ano, on to máš takový občas takový záběr, když slow motion, jako oni se snaží. A to je to je takový to, že vlastně když už jednu metu vlastně jako proběhne, tak už tam ten míček nepatří, oni ho musí dát před tu poslední metu, na kterou on musí dosáhnout. No takhle, oni můžou udělat to, že on samozřejmě se může rozhodnout, že poběží třeba na druhou okamžitě. Třeba to dobře odpálí, tak může běžet rovnou na tu druhou. Ale co? Dokud on stojí na metě, tak je tak je v bezpečí, tak je v domečku. Jo? Já to asi no nechápu, no. Jako, já jsem právě myslel, že to kouzlo je v tom, že on to musí proběhnout a právě když to odpálí on dobře, tak si řekne, to je super, teď si zaběhám, čum teda no mě blbečkové, jak on, jsem dobrý. Čím líp to odpálí, tak tím má větší šanci jako doběhnout líp na ty mety. No, dobře. Jo, ale jsou tam tři mety, což znamená, že vlastně na každý metě teoreticky může stát jeden hráč. Který chytá ten míček. Odpaluje. Jo. Už jsem si myslel, že to mačínám rozumět, no. Hele. Dobře, tak proč ho odpaluje? Aby se dostal na tu metu. Teď ho přece už odpálil, tak proč by ho odpaloval znova další cizí hráč? Protože on, ten hráč, získá body jenom v tu chvíli, co... Stalo. U vaší hry se něco pokazilo. No to je jako, poprvé, co vidím na PlayStation. Myslivku je pokažené teď jako tomu mozek už nemusel. Ta hra už byla zkažená, když jsme ji zapli. Každopádně ji zkus zapnout znovu. Brain is no braining anymore. Tohle to je snad poprvé, co vidím, ale že spadlo něco na PSku. No, pojď. Takže, odpálíš míček. Ano. A máš jednu ze tří met. Jasně, to pořád chápu. A tvůj úkol je mety, jo, dostat se na každou metu, ano, dřív než ten míček. To chápu. Takže, to jsem doma. Ty třeba běžíš na tu první metu. Jasně. A když vidíš, že míček je v háji, no, tak si můžeš říct, že stihneš i tu druhou metu, že jakoby budeš blíž tý čtvrtý. Ty nemusíš na ten první pokus doběhnout celé to kolečko. Tobě stačí vždycky doběhnout na jednu z těch tří met. A když mi zbývají třeba ty dva, tak budu pokračovat už o druhý, jo? Ano. A teď pořád musím doběhnout tý druhý, ne? No. Ne, ono se to točí, to hřiště. Ne, to hřiště je furt stejný. Ne, já jsem myslel jako ty hráči, že když jsem to jako doběhl na tu první, mám dva pokusy, tak se přemístíme a budu pokračovat i druhý. V tu chvíli, co odpálíš ten míček, no, tak jde odpalovat někdo jiný. A ty stojíš na té svojí metě. Tak on ještě odpalovat někdo jiný. Ano. Já chápu, proč ty Češi se o to moc nezajímají, tyjo. Ty když tam doběhnou, tak už je konec hry a ty jsi úplně zmatený. No dobře, není to až tak složité. Hele, já si myslím, že na to ještě přijdeme. Tady když tak vysvětluje pravidla baseballu kapitán české repre, kdyby to náhodou nikdo nepochopil. Ano, to není složitý. Kde je ten kapitán české repre? Já nevím. Aha, tak takže to není složitý. Není to on? Je to možný, pokračuj dál. Není to fakt tak složitý. Jo? Máš tu metu. Uh-huh. A
ten hráč, když na ní doběhne, tak je tam v domečku. Ano. A v tu chvíli, co je mezi těma metama, tak ho ten, a dotkne se ho míček, ano, tak je vyřazený. Míček se toho dotkne, protože mu tam hodí ten bránící. Musí se takhle, musí se dotknout ten hráč s míčkem. Ne ten míček, jakože to, že po něm hodíš míček, to nemůžeš. Je bránící tým. Ten má, teď abych jo, napisal, devět hráčů. On takový, to jsou ty slow motiony, o kterým si běhal, že on už jakoby dokončuje tu čtvrtou metu a najednou mu tam proletí ten míček a oni vyhodnocují, jestli ten míček tam byl dřív než on. Přesně tak. OK, dobrý. Jo? Už jsem blízko, Honzo, zase už umím v baseball skoro. Tak. A teď potom ty to odpálíš a třeba si zopneš tu první metu. Mm-hmm. Doběhneš maximálně tu první metu. A jiný hráč z tvýho týmu jde odpalovat. OK. A ty teď stojíš na té metě a v tu chvíli, co on odpálí, tak ty vlastně se snažíš získat další metu. Snažíš se získat jakoby další výhodu, aby si byl co nejblíž tý, jo, takhle, ty čtvrtý metě. Jo, tak to dává smysl teď a už. A oni vlastně běhají ty... Oni no vlastně... Já jsem právě si říkal, takže on se ten blbec, tyjo, on konečně době na tu první metu, byl úspěšný, má ty další pokusy a místo toho, aby pokračoval z toho místa, ze kterého skončil, tak se vrátí a půjde odpolovat znova, aby si šel zaběhat zase přes tu první. Ne. To by bylo přece úplně blbost. A on teď stojí na tým, no on teď stojí na tým no metě, to chápu. A vlastně je... čím líp to odpoluješ, tak tím víc máš jakoby výhodu, že jakoby se dostáváš blíž a blíž k té čtvrtý metě, která je jakoby jakmile se dostaneš čtvrtý mety, získáváš bod pro svůj tým. No, jasně. A takhle se hraje tak dlouho, dokud ten bránící tým nevyřadí tři hráče. Okay. Jo, a to hráči vyřadíš buď tím, že... A pak se to svišne? Pak se to svišne, přesně tak. To rozumíš, tak jo, tak to tam dej nějakou hru a já se budu zatím trochu do toho dostávat. Akorát teda mě trochu teď zneklidňují ty módy, protože aby mi nenakazili to, co jsem teď naučil. Ty módy ti to jako moc nezmění. To je spíš jako soustředěný na něco víc, jako jo? Nebo... Přesně tak, jako okay. V některých modech prostě hraješ jenom za toho jednoho hráče. Jo, takhle, takže se vyhneš těm pasážím, který nechceš úplně absolvovat. Přesně, jako. Použij plechovky na stole. Už jsme to celkem zvládli teď. On zase mi směje, ten to asi chápal už od samého začátku. Tak a teď jenom toho hráče vyřadíš právě třema způsobama. Buď to, že on vlastně budeš na té metě s tím míčkem dřív než on, uh-huh, tím ho vlastně vyhodíš, uh-huh, nebo ho vyautuješ, tím pádem, že on třikrát nece trefí. Jasně. A nebo o tom, když ten hráč to odpálí, ten míček, a ty to chytíš ve vzduchu, bez toho, než by se odkl zde mě, prostě ten bránící tým to chytí ve vzduchu. Jasně, tak už se tam viděli, tak se venku. Tak ten jo, takže to, že on je dobrý, tak ty jsi vlastně blbej. Jo, jakože, jasně, OK, chápu, dobře. Tak jo, tak dejte nějakou hru, ať z toho taky něco chudáci diváci mají, když takhle poslouchají, jak se přesně, učím. Jako... A doufám, že i pro vás to bylo přínosem, že vidíte, že i takový trouba, jako jsem já, dokáže pochopit něco takového esenciálního pro Ameriku. Tak, to byly základní pravidla. Teď jsme tak v 10% pravidel. Vy to musí zkazit po tom, co mám radost, že jsem konečně ne, v tomto. Vyzkoušíte i F1 a NBA. Hele, je to možný, jako myslím, že F1 bude mít možná dost pravděpodobně na starost asi Lasův. Já nejsem si úplně jistý, upřímně. A NBA pravděpodobně dupy. A NBA to samozřejmě náš dupáč, jo. To je prostě člověk, který na to má nohy, dokonce i tenisky, takže si věřím tomu, že se k tomu ještě nějakým způsobem dostane. Nic neslibujeme, ale dost pravděpodobně dostane. Teď se můžeme vrátit k hratelnosti. Ano. Teď jsem hraju za toho hráče, který tedy nadhazuje. A můj cíl je tak, aby on měl co nejmenší šanci to odpálit. Samozřejmě já se musím trefit do toho obdelníčku, to už jsme jednou vysvětlovali. Pokud jsem trefil do toho obdelníčku, tak je to bod pro něj. Eryho vysvětlování pravidel baseballu je jak video s nejkomplikovanější deskovkou od Reta a Linka. Já se snažím. Ale já si myslím, že se to povedlo. Já jsem spíš ten hloupej, že já to občas mi to trvá. A ty tutoriály taky procházím většinou 5-6krát, abych to pochopil. Takže z toho si nic nedělají. To Honza se jenom tady. Pomeňte. NBA je na plusku, jasně. Teď máme jinou hru. MLB. To je trošku jiný. Smysluplný rozhovor a myslím si, že je velmi inteligentní. Tak házej, já jsem teď vypadá to, že už jako mě, ty máš ten auto vidím kde? Vpravo dole nebo? Dole? Vidíš, hele, teď jsem vlastně... Já tě poslouchám, jestli to líbí, že jo, povědej. Já chci příště jako normální, že mě sport. Honzo! Je v této redakci někdo, kdo by pochopil baseball. Ne. Možná dupy. Já jsem pozitivně naladěný aspoň, no. Já mám pozitivní přístup. Pochopíš to tak, jestli to zahraješ. Děkuji. Teď, tamhle vidíš na obrazovce, jaký typ na to, co si máš vybrat. Tak si nějaký vyber. Třeba tak, dej třeba křížek.
Tak, teď tam máš míček a tref se prostě někam do toho. A co mám zmáčknout, abych ho trefil? Křížek. Křížek. Ale musíš tak, aby ten jako... Just late. Prostě pozdě. Ale jestli chceš, tak to můžeš hodit potom hráči. To uděláme jak katem? No, zaměřte míček, teď dej třeba to a máš tam, vidíš tam ten míček na obrazovce. Co mám dělat, jako kdy to mám zmáčknout? Vidíš tam ten míček na obrazovce. A teď jsme se slepli. Sorry, tam je míček, tam je kruh. A já čekám, až to bude. No, už to. Už to toho, už tam píšou, zase už tam píšou, že jsem to trefil špatně. Tak, dej teď křížek. No. A na obrazovce se ti objeví míček. Prostřed, vidíš ho? No vidím. A kdy to máš mačknout? Páčkou můžeš. Až to bude malý nebo velký? Malý. Logicky. Špatně. Better late, to je ještě horší než předtím. A to jsem se na to soustředil. Dobře, tak já to udělám ještě jednou. A ty s tím míčkem můžeš i házet, aby se hodili nám. Nemusíš házet doprostřed. Páčkou. Ha. Jo, vidíš? A teď ho můžeš namířit na toho hráče na hlavu a hoď mu na hlavu. Tomu ne. Ten to chytí, ten má rukavici. Tak já nevím, dobře. Můžeš to hodit i potom s tou pálkou. To mě nenapadlo. A tak to je příjemný, že člověk jako může samozřejmě dělat je to takovou... mimo pravidlo. Jasně, ale taková rebelie do her patří, takže tohle se mi líbí. Já to udělám tentokrát tím CBčkem. Vyzkouš, jestli má suspík. Ty se netrefíš ani do toho hráče. Když jsem mu trefil dozad, ale už ho to naštvalo, ten už nehraje. No proč ty, když ho trefíš, tak má zdarma metu. Jaký mu hří předtím. OK, počkej, to je fakt takovýhle pravidlo, jo? Ano. To je snad nejméně agresivní sport, co existuje, ne? Ano, tam jako nesmíš vůbec jako... Není dýchat pomalu, to jo? Ne, to je jako... Vůbec nevím, co se stalo. Trvalo ti to moc dlouho, co by se stalo? Jako chvilku jsem si říkal, že vy dva jste jak patamat, ale ve skutečnosti je to jenom pat. To je patová situace. Šejp, tam si zahnali do kouta. Není uniku. Hele, good. Dobře ty, netrefil se, hele. A teď ještě dvakrát. Tak ono nestačí, že se mi to jednou za život povede. A teď není nic těžkého, na tom hodit míček. Tak, jo, tak to ty jste s tím hráčem, běž doprostřed toho bílého míčku. Já ho ovládám. Chyťo, ano, teď, ale... Dobře ty. Já vůbec nevím, co jsem udělal. Musíš ho hodit. Pozdě, my bot. Co jde hodit? Nevím, ani nevíš, co jsem udělal. Tam je takových věcí, jakože... Jo, jako ono to asi půjde, ale musím říct teda, že... Pro hele, náčka. Za 5 hodin se ozveme znova. A možná bude mít základy za sebou. Ne. Ale good. A ono to je snadný celkem. Netrefil se z toho obdelníčku. Je to good. Hra řekla good, je to good. Je to good. Jo, do obdelníčku. Hele. To je ale jako já chápu, že tam musí být nějaká jako komplikace v tom. Se mi líbí, jak to hned jako zmizí, abych nemusel čekat na to, jak to se tam někdo vystřídá a podobně. Ono to asi zdlouhavý, co? No, jako je to tam podá potom hodně jídla, já jsem koukal na Simpsonovi. Ne, tak on ten sport vlastně... Jde o to, že vlastně, jak říkám, ten odpalovací tým hraje dokud, do té doby, dokud ho nevyřadíš... No, nevyřadím. Dokud ho třikrát nevyřadíš. Takže vlastně ten dokud jako ten odpalovací tým je na tom, je dobrý, tak se hraje do nekonečna. To nemá konec. Počkej, já to nechápu, já jsem udělal just late, ale on to chytil. Ale netrefil jsem do toho obdělníčku. No, musíš trefit do toho obdělníčku. Ježiši, to je sama. Mám to prý zkusit s těma plechovkama. Neházej ale, po mě nic. Ale on už Mety chápe. Jo, Mety chápu. Momentálně se nachází na nultý Metě. V tomto stavu. Mám problém s tou koulí nebo s tím míčkem. Je to kulatý a házíš to. To je většina sportu. Buď do toho kopeš, nebo to házíš. Co chceš jiného jako? Nebo přesto skáčeš. Tak vymyslí vlastně neskáčí. Tak vymyslí novej. Máme tady... Já bych udělal sport bez koule. A tak... To je pro pořádný chlapy, co mají vlastní koule na ten sport. Za týden se vám ozveme znova a my si v tady budeme mít nový sport, který vám představíme. A doufám, že bude že naši diváci budou mít pochopení pro evropského hráče baseballu. Tak příště se hrajeme softball. To ještě bude horší. Když se aspoň pamatuju název, ale koukej, jo. Good, ale good. Ještě jak se zatvářil, ne? Jakože, ale koukejte na něj, blbce, jak to neumí. Ale je hezký. Co? Trefil se, jako. Sice do faulu, ale trefil se. Faul. Hra řekla faul? Ale já bych jednou dal jako indiánský baseball jako naživu.
Jsem zvědavý, kdo ti přijde. Nikdo. Můžeme hrát proti Netflixu. Účast bude stejná. A bude skandovat tech feed? Ale Karol... Ten to otestuje. Ale já si myslím, že Karol by přišel. To je možný. Já teď aktuálně chápu jenom, jak na tom jsem, jako. Just late. Ale... Já se nevyznám v tom score, tam dole pořád jako mám s tím jako celkem problém. Tam jsou nějaký oranžový barvičky, červený. První důležitý score je to 1-0. Prohráváš 1-0. Prohrává. Potom tam jsou vlastně ty oranžový čtverečky. Jako jsou čtverce, no. To jsou čtverečky. Běž k tomu míčku, běž k tomu míčku. Jo, počkej. Běž k tomu míčku! A teď on by to vůbec neposlouchalo. Ale jak neposlouchalo? Počkej, musím rychle to hodit, než bude pozdě. Co jsem nehodil. Zlal ti v ruce. Proč se mi směje? Protože dali další tři body. Ta hra je dobrá, to jo, ale upřímně, jako takové detaily jsem nečekal, že se mi někdo ještě bude vysmívat. Stačilo jako, že jsem tady s váma a ty ta hra vás. Takže doporučuju pro solo, mimochodem. Ale líbí se mi jako očekávání vítězství. Jak 4-0? Víc jsem měl 1-0. No, to jsou ty mety. Ano, dali 3 mety. Tak tam se to metuje zase takhle, tak já jsem nevěděl, že to je hlavní skóre. To je metaverse, no. Myslím si, že jsi stejně doma jako v tom metaverzu. Jo, já bych tu hru chtěl pokořit. Já si myslím, že ta hra tě pokoří takový způsob. Very late. Je to způsob. Rozčiluje v tomhle tom. Ale víš, co bych mohl? Dohožu do kouly. Teda, no. Já bych ti to mohl jako tam dát to lehčí nastavení. Já jako myslím, že by to bylo lepší, jo? Ne. Já si... já jsem si vždycky myslel, že je lepší se učit na netěším. No, třeba jakože prostě když... Takhle, jsem... pozor, tam je 5 nastavení na dozu a ty máš ten druhý nejlehčí. Jež to veš. No to je fakt těžký, takový. Zkus to sám. Chceš tu nějaký komentář? Jo, on tam žádný nepřibyl. Já se na to odmítají ty lidi dívat. Já bych se na to jako nechtěl dívat. Mrzí mě, jestli jsem zklamal vaši důvěru, ale moje... snažil jsem se. V pohodě, myslím, že určitě žádnou důvěru neměli. V tom čase občíná očekávat vůbec, něco aspoň budete měla překvapení. No já bych řekl, jako, že jsi na to celkem stavěný už. Just late? Nic moc. A to, jak jsi tady pit choval. -85 mil za hodinu. To je jako dobrý, co? Dobrý, ne? Myslím, že to by se říkal si 120, takže jako čekám pořád na to pořádný číslo, trojčíslí číslo. No ale to je v kilometrech. Teď to je v milích. Jakože už to jsou kilometry v tuhle tu chvíli. Ne, to jsou míle teď. No to ne, ale když je to 90 milí, tak už je to to kilometrech. Já nevím, kolik kilometrů milí. Metr a půl kilometra. Já nevím, tam si započítačím, tak proč to neskontroluje. To je pravda, potřebujeme jeden fast checking, kolik je jedna míla. A na to se asi nemůžeš koukat ani na internet, seš Honza, ty máš databázi. Měla inteligence, by to měla vidět. To bude něco jako 1,4. Asi tak, no, taky takový podezření, něco takovýho. Já si pamatuju vždycky na Mafii, že tam jsem měl jako pomalu. A že třeba 75 odpovědělo 50 km, něco takovýho, jako mám pocit, nechci klicat. Ví to někdo v chatu, kolik je jedna míle kilometru? Jedna míle je 1,6 km. To ještě je víc než půlka, jo? Wow. Tak teď přepočti, kolik je 95. To bude nějakých 148 nebo 151 km vodně. No jako teď... Cože, to nemůže letit přece takhle rychle. Ne, tak jako oni takhle. A prostě kdyby to asi vzal v té ruce. 95 mil je 152. Hm? 151 jsem říkal, to já jsem skoro matematik. Jo. To je spíš jako náhoda, no. Jako většina věcí, které dělám. Počkej, to mi pouč, to je zajímavý, to jsem ještě neskoušel. Ne, teď hraju já. Jsem zvědavý, jak se to brání. No ty to odpaluješ, ty to bráníš, já už nevím, co děláš, už jsem to zapomněl. Ale tak si to vyzkoušej. Děkuju. Tady tím. No. Nastavuješ kam, to odpálíš. A tu kde se ten míček bude blízko tebe, jako tak, tak dáš křítěk. Co jsem udělal? Nic. Většinou mám takovýhle účinek, když něco dělám. Tak něco si udělal, výsledek byl 0. Takže jsem to zastavil nějak. Když to letí mimo ten čtvereček, tak nic nemačkej. Takže to nechám na faulík projít hezky. Ano, přesně. Něco se blíží. A míček to nebude.
Nějaký gesto soustředění. Co to bylo? Jakože... Teď rozhodčí určovali, jestli jsi jako promáchl nebo ne. Co to znamená promáchl? Jakože jsem potom... Ano. Co? Já tam nemám přece nádoby. Já tam přece nemám prádlo, abych to promáchnul. Pokud. Takhle, úkol je, že to je, že to musí letět do toho obdelníčku. Pokud... Co jsem to udělal, to je dobrý. Dobrý. No tak konečně. Takhle, jako bylo to k hovnu, ale je dobrý. Aspoň jsem neposral. Děkuju za raději. Přišli ten komentář od Radka Hajdy, to mě celkem zajímavé, má dobrý komentář. Už 40 minut na to koukám a čím dál víc se utvrzuji v tom, že sportovní hry nejsou pro mě. Nicméně ve vašem podání je to zábava. Já si myslím, že s myslivkem jste dva. Jestli jste si někde mysleli, že jste blbý na sport, tak jsem rád, že jste dneska mohli vidět mě. Není nic tak hroznýho. Jako chlap v nejlepších letech, co hraje americký sport. Ach jo. Očekám. Hele, na konci tohle streamu s tebe bude profesionální sportovec. To je to sekat, jeden home run za druhý. Musím se těšit na příští rok, budu říkat, kdo už jde 25, tyjo. Přesně. Potřebuju máchnout zase, tyjo. Celý rok na to budu cvičit. A... Přesně, já si myslím. Jo, ale už ti to fakt jako začíná. Já si myslím, že příští rok to dostaneš na recenze. Paninko Maria. Svatám. Už chytáš ty americký moresy. Proč mě pořád týráte něčím takovým, jenom ta myšlenka mě úplně dostala. Proč jsi to udělal, vole? Říkej mi, vole, to je sportovní. A omylám, no, taková vesnice. Ale ty jsi v týmu, takže já to, na tebe můžu dávat, protože jsme ve stejném týmu. A prohráváme 4-0. Ale dobrý, to už je ta blbáča zase. Uděláme to jinak, hele. Dáme tam trénink. Bude ještě lepší, tyjo. Je, ach jo. Online kup. Jsem rád, že nemáme dva klíče. Dáváš naději, že trénink pomůže? Ne. Nej, momenty, to zní dobře. Momenty. Slivkové momenty. To by mělo být nadpis toho klipu, co z toho vzniká. Mě nejvíc bavil Challenge of the Week. To bude výzva, no. Ten je o tom, že tady hraješ o reální ceny. To mi jako pošlou míček. Ano? Tam ti pošlou normálně podepsaný míček nebo dres? Ale prlajs. Ne fakt? A prosím tě nekecej. Já nekecám. Když by to nedávalo smysl z finančního hlediska. Nedává, no. Ale kdo tady říká o tom? Uděláš hru, která se v Evropě za stolik neprodává, ještě jim posíláš míčky a tečka. A myslíš, že to někdo vyhraje v Evropě? Joha. Jako... To je chytrý, teď už to chápu. No, to dává smysl. Je o to, že vlastně tady pak je to vždycky challenge za nějakýho hráče. Počkej, to si tady pročítáš ty podmínky. Ano, musím... To jsou opravdu, ty jsi nedělal srandu, ty fakt dostáváš ne, ceny. Ne, opravdu tam hraješ jako a jsou fakt jako lidi, kteří dostávají každý týden jako nový ceny, protože ano, pořád vyhrává. Ano, okej, hele, teď v tuhle chvíli se hraje o 3 podepsaný míčky. Proč jsme tímhle nezačali, lidi, tohle je úplně mega tahoun pro ty lidi. Můžete získat míček, pokud budete hrát tuhle hru. No pojďte, pojďte, tohle je skvělý náhodou. To je snad první hra, u který slyším, že můžeš vyhrát fyzickou věc. Mm-hmm. Krom peněz ve Fortniteu, ale jako... Jasný, no, ale... Počkej, já prosím, tohle je úžasná informace. Jsi co vyhrál? Co myslíš? Já jsem rád, že jsem se umístil třeba v pozici 1 milionu. Ok, jo, to je až takhle, co? Hele, jde o to, že tamhle vidíš momentálně nejlíp jako hodnocený hráče. A hraje... Hnusný? Hodnocený. Milion a půl. Jako, a. Jak mám udělat milion a půl? Ty vlastně odpoleš ty míčky. Posílá do Japonska, nebude moc levnější. No půjde. A wow, ty za každý odpal získáváš bodíky. Jo, hele, teď jsem získal 7 bodíků už mám. Byla, a bodíky sbíráme. Ale už mám 7 bodíků. A to jako to děláš do té doby, dokud nemáš jako milion a půl a potom ti pošlou jako bobíček. Ano. Je to nějak to, nějak ubejt? Mm-hmm. A že jsme na PlayStationu, ale jako ten míček bych chtěl. Jo? Jsi mohl udělat do mikrofonu, to je spolu. Ale takhle, ty samozřejmě v jednu chvíli, pokud ti jako vystrajkuje, tak končíš. Takže pak jdeš zase od nuly. Jo, takže ty jako musíš bezchybně odpalovat. Tak to mi neříkej, jak mohu udělat milion a půl. Nice.
Jak jako nevíš? Ale. Vždyť ty máš 395 a oni mají 770, kdy ty bys neměl protože jsem ten míček vždycky odpál úplně na hovno. No a to se to tam jako nějak hrozně multiplikuje, nebo? Pak máš, přesně tak, pak vlastně... Já už tam vidím ten multiplikátor, OK. Neříkal jsi mi Zlivko, že jsi matematik? Ty nechápeš násobky? Jako jo? Fakt mě zajímalo, kolikrát to musí být, když má 395, aby to bylo 1,5 milionu, to jako ten násobek musí být jako ten stejný, co má... Takhle, ale ty pak odpoluješ jako třeba 50krát za sebou, jako odpálíš, jo, jako... Tak to není zase tak těžký, tak proč to nevyhrál? Co, ukaž tě, experte. Tak já to hraju chvíli a už mi to přijde celkem jako pochopitelný. Jo, vypadá, že to chápeš. Tak ty si ty starší díly dokonce recenzoval, tak předpokládám jako, že... Ano, vždycky jsem se snažil, jako moje největší skoro bylo třeba... To je celá doba tý recenze, tyho, že chceš vyhrát ten míček, no. Přesně tak, no. To je dobrý celkem, no. Co jsi tam dělal? Proč s tím dělal? No jsem tomu míčkovi mě zabil. Ženskou, mi to ten míček letí 160 km v hodině. To mě zabije. Ty hraješ za ženskou teď. Ne, to je chlap. Akorát to je nějaký retrohráč, takže takhle vyhráčuju. Okay. Já se koukám asi špatně. A tak on je sportovec, oni mají jiný míry než my. Tak oni musí rychle běhat, víš? No, asi i odpalovat, ne? To je, než ten míček u mě předtím přestane, tak já už to je byl. No. Tak kolik? 800? No, tak to už se blížíš. Chtěl být nějaký multiplikátor, viď? No, to bych musel dát třeba home run. Kolik ten multiplikátor tak může být maximálně? Já nevím, já jsem zažil tak maximálně 15. To je slabý multiplikátor. Máš tam dost prostoru na ty multiplikátory. Hrozně začíná bavit jako říkat slovo multiplikátor. Je by to nějaký count multiplikátor. Pořiďte si vlastní multiplikátor a zahrajte si jak se to čte anglicky? MLB? MLB. LMB, to zní dobře. MLB. Wanna be a good player? Play MLB. MLB. No tak nic, to se nepovedlo. Ale teď v tuhle chvíli jsem na téměř 4000. Co si řekneš poslední místě. Ale jo, hele, já fakt hraju. No, za ženskou, že jo? Tony Stone, to asi bude ženská, ne? V dnešní době je celkem jako blbý se ptát. Já bych byl rád, kdyby nám ten kanál ještě nějakou dobu vydržel. Ale já nevím. Já bych si nerad jako promluvil vzít s Fialou, abych jako... Pokračujeme za to, že hrajeme do člověka. To je důležitý. Tohle mohl být lehký. No jo, s tímhle člověkem bych si asi popovídal. To je celkem fajn. Přesně. Wow. Ale tohle už začíná. To byl první... Jako solidní. Opravdu solidní odpal. Máš 4 multiplikátor. Přesně. To je super slovo. Proč nepoužíváme častěji slovo multiplikátor? Tak chci vědět tvojí další recenzi. Zmultiplikujeme multiplikátor. A naše hodnocení je o něco vyšší díky multiplikátoru. To by byl graf. Multiplikátor. Navrhni to Filovi na další poradě. On má rád všechny zásahy do našich grafů. Je to čím dál tím lepší a lepší. 823, 6. multiplikátor. Už jedu. A pro mě je hrozně, já asi snad si pro srandu si potom možná... Nechceš si vygooglovat ty? No to by bylo možná fajn. Jo, on se režie vypadá, že to chce. Tak ten míček podepsaný. Mohl, míček asi ne. Ale celkem mě zajímá, kdyby si jenom rychlosti, kolik může být takový jako maximální multiplikátor. Jakože dáš třeba jako biggest score in MLB. To bych hrozně byl rád. Děkuju moc, jsi úžasný fast checker. Jen to bude trochu slow checker dneska, ale buďme rádi za to, že je vůbec check. Moderátoři NFL říkají o hráčích, že jsou mimozemštění, tudíž to, že jsou to lidi, není tak jisté ani tady, jo, takhle, už jsem to, pardon, to mám trošku níž. To začínáš na nula? No takhle, jelikož jsem se netrefil, tak multiplikátor se vynuloval, no. Počkej, kolikrát dohromady střílíš? Takhle, on má 9 pokusů hodu mě vyřadit. Ale samozřejmě jde o to, jakože když se trefím... To jo, ale dokolika... Počkej, to je neomezený. To je neomezený, takhle, on má... To, když jsi dobrý, tak můžeš udělat třeba 100. Ano, když... Jo, tak proto to skoro je tak vysoký, teď už to chápu, ne? Já myslím, že máš jenom omezený počet těch podpadů. Takhle, on ten multiplikátor, já nevím, kolik bude maximum. No tak asi tam máš nekonečnou číslu, jakože máš tam dlouhý řádek, tak tam může být hodně. Ale on se jako pak zároveň... To se dá počítat jako odpal. Co znamená FT? FT to je foods? Jo. Jsou stopy. Mhm.
té době, co jsem tady, tak mi ta angličtina začíná jít normálně. Jinak ruky je jako ze začátečník. Jo, to je ta obtížnost, na kterou hrajem. Co já tady dělám? Bych měl být učitel. Jen to ne, prosím. Wow. Ale byl to faul. Pěkný. Ale faul. Takový faulovej. Mě mi celkem zajímal, co se tam hledá, tyjo. Hezky se culí, on to nikdo nehraje. Odpověď na tvoji otázku. Jo, dobře, to jsem rád. Moc se mi to nedaří najít. No, říkám, otázka je, jestli to opravdu někdo hraje, jako tyhle ty skóre. Ten mod, tady myslím hru samotnou. Jako viděl jsem, že tady někdo psal, že měl třeba 35, ale nejsem. To není zase tak moc, ale upřímně. Nejsem. Já si myslím, že ono už to pak jako ty multiplikátory potom jako moc nebylo. Ten prostor se zbytečně velký, jako, že to občas jako bude takový. 52. OK. Už je jako slušný oproti tomu. Ale asi to nebude o nic jako víc. Teď jsem na 4500. místě. Ještě před chvilkou jsem byl na... Ty už druhý, tak stejně ten míček nemáš. Jo, vlastně to jsou první tři místa. První tři místa. Jo, takhle. Mě hrozně naštvalo být čtvrtý. No to ano. Abych nespal asi. A tak jako když se koukneš, tak ono tamhle čtvrtý má 900 tisíc a první má 1,5, takže jako... Tak ještě 8 tady těch zápasů a budeš první. No takhle, já jsem po prvním... A tenhle stream nevypneme do té doby, dokud nevyhrajem. Já po prvním zápase jsem měl jako menší skóre a byl jsem na 30. místě. Teď jsem měl větší skóre a jsem na 4,5. místě. Tudíž jako mě ty lidi předehnali jenom za těch 10 minut, co jsem to hrál. Ale jako ty, co to budou hrát do nekonečna, tak asi jako jim potom ta samotná hra půjde dobře, ne? A máš nekonečný času? No tak asi ta hra je dělaná pro ty lidi, co má nekonečný množství času. Stejně jako golf. Ty, ale upřímně, je takováhle golfová hra? Ano, je. Úplně stejná? Jakože taky tam takovou odpaluješ? Ano, jmenuje se to MLB The Show a je tam jako... Oh, první pořádný odpal, viděl jsi to? Ale je nějaká golf... Hele, teď mám multiplikátor 8. Wow. Furt máme jako ale k tomu míčku daleko. No to je ten míček nebude do příčeho teď. Ano, my z Livko jsou i golfové hry. A já měl jako... I basket. Jako... Dobře. I rybaření. Jo, rybaření je dobrý. Rybaření. Ale rybaření není sport. A cokoliv sportovního a má to v sobě míček, tak spotíš to je se u toho. Tak víš, je to sport. A víš, že jsou šachy sport? To je pravda. Ano. Tam jsou hodinky, tam a tam taky. Tam taky nemáš míček. To je to sport. Je to sport. Ale už mi to začíná jít, už ten míček mám občas i trefem. To je hezký, potom vlastně, že hraješ šachy, tak můžeš říkat holkám, že sportuješ. Přesně. Aktivní. Aktivní sportovec. Tak jo. Vynuloval jsem mi multiplikátor. To je v pořádku, já tady uvažu nad těma šachama. Jak náročný to může být. Bude spousta tenisu? Jo, tenis, ale jako tenis může být fajn. Já bych se ho radši zahrál, než ho hrál na počítači, teda upřímně, ale... Tenis je fajn. Tak jako jo, je to, člověk se hodně spodí, no. Když máš s bazénem tenis, tak je skvělej. Jako tenis v bazéně. Nech mi ten bazén. Budeš jako žabky po vodě. Ano. Já nespíš to bylo to, jako, že přijímí potom dělat vlastně cokoliv, když můžeš za chvilku skočit do toho bazánu a hned se vrátit k tomu sportu zase. A tak, schladit. Hele, Mizlivko, ty máš rád Mafii, letos vyjde ten tenis od tvůrce Mafie. Kdo nemá rád Mafii? Je tam je Pálka, ano, to je pravda. Dokonce v obou dílech. Nevím, jestli ve třetím. Co? Pálka, ne? Ne, že letos vyjde ten tenis od tvůrce Mafie. A máme tady další skvělou hru od tvůrců Mafie. Protože mám Mafie rád, tak jsem se toho ujal. Tyjo, tohle je pěkně hrůstá pomsta, ale musí jen takový to. Ty máš přece tvůrce Mafie rád? No mám, no. Tak ty máš tenis. No. Ale já si... No. Já odjíždím v tu dobu někam. Aha. A kdy? To vyjde. Já si myslím, že Mizlivko by si měl zít tohle. Jde do háje, tyjo, já jsem se tak těšil na tady ten stream a nakonec budu dělat tenis. A nezapomeň na šachy. Zahrám si šachy. Ach jo. Ale baseball, hele, baseball ti očividně jde. Jo, sledovat ho můžu, no. Asi jako každý sport. Ale jenom nevíš, co se tam děje. Zhruba. Jím rozumím, že to nemají lehký. Myslím si, že si mákli kluci. To mě nenapadlo, tyjo, jakože vlastně, teď už chápu, ten komentář bude spousta tenisu, on to bude pak hodně, no, okej. Okay. Je to stejně zvláštní, ale jakože prostě od Mafie jdeš jako k tomuhle. A tak furt odpaluješ nějakou raketu. Jistý, tak, jako míčku bude to bomba. Míčku jsme se nepřiblížili moc.
No, myslím, že jsme se spíš oddálili. Jsme dál, než jsme byli na začátku, to je pravda. No, máš tam ještě nějaký módík, který jsme neměli? Samozřejmě, tam jich je hodně. Už jsem z toho jako strachoval, že jich nebudu mít dostatek. Daily lineups. Lineup, to něco říká. Jako už máš tady něco nalinováno. Tady si vlastně zahraješ... Tady si vlastně můžeš zahrát zápasy, které se třeba hrajou jako živě. Jo, takže ty týmy, které zrovna třeba... Takže teď zrovna hrajou, tak my to budeme nasnímat. Tak oni zrovna teď nehrajou, ale jako... Aha, myslím, že je to trackovaný. Jo, je to trackovaný. Je to vlastně, že tam vidíš, že třeba v jednu 10 PM času se prostě hraje tenhle zápas, takže ty si jako můžeš... Jako opravdu. Já teď již nerozeznám, ty vůbec nestřídáš to intonaci, když si děláš srandu a kdy ne, tak já mám hrozný problém to rozeznat, jo. Ne, fakt, prostě, jako, dobře, jako tak, strašně opravdu se hrajou. Můžeš tady vyhrát míček, ano. A dokonce jsou tady jako zápasy v tu dobu, kdy se hrajou v reálu. Ano. To je cool. To je cool. Tak hraj. Tak jo. Jo, my musíme počkat, nebo hrát o něho, nebo jak to funguje. Nemusíš, normálně si zahraješ. Myslím, že musíme fakt počkat do té doby, jako. Network error, to vypadá jako, že to opravdu funguje jako na úplně jinak. Jdu se rozloučit, když vidím, jak si užíváte hru, tak si taky půjdu něco zahrát, nejspíš Forzu. Twistře, bav se, Forza Motorsport. Myslivko, to ještě tady protrpí chvilku. Což je taky sport. Jo, to je pravda. To je taky sport, to je pravda. Skvělá záležitost. Tady si můžeš vybrat kariéru. A, nově můžeš to, koukám, že nově můžeš kariéru rozjet i za ženu. To je novinka, to nešlo. To je skvělý. A já bych chtěl něco neutrálního. Neměl bys tam přece jenom něco neutrálnějšího? To se mi dotklo. Ale storyline. Myslím si, že Mizlivko vážně hodně jako chce svoji kariéru v baseballu. Jo, v baseballu. Už jsem myslel, že končím. Zasnodem. Proč tam se to... Můžeš přečíst prosím jenom název toho týmu tady? Nebo radši víš co, nedělej to a hrajeme dál. Co to sakra je? Proč to tam je? Na tuto otázku ti nejsem schopný v tuto chvíli zodpovědět. Je to nějak z nějakých šedesátek, ne? No jako ten to vypadá. To bude nějaký retro, no. A to pořád to neopravňuje, jako aby to tam bylo. Okej. Okay. A to je zase hezký, ta historická. Proč to hrajeme? No dobře, no. To je zajímavý. To fakt jako souvisí, kouva. To je fakt extrém, jako upřímně. Ne, to vypadá, že tady vlastně rozjedeš, teď jsem dal storyline, což je novinka. Pro mě to prošlo. Ne, pro mě to úplně zaujalo v tom, že jak je s tím hrozný problém ve všem voledek a tady je to úplně, jak kdyby se nic nedělo. Já se s tím jako celkem rád asi, a pohodě. Asi to je oficiální název. No asi jo, no, tady je to Henry. On zase to vygooglí. Dej toho Aarona, to vypadá dobře. Jo, a tady wow. Vlastně, teď jsem dal story mod. Mm. To je novinka pro tenhle ročník. Mm. S tím, že vlastně on mi to nabídlo, že si vlastně můžu story zahrát. Takže tam je story. No to je novinka. A počkej, je tam jako i cutscene, jako něco říká. No to nevím, já jsem to nehrál předtím. Tak to pojď zjistit. Když jsme to instalovali vyloženě 2 minuty předtím, když jsme to zapli. No je pravda, no. My jsme měli problém s internetem. Tady stahoval Honza zase nějaký věci, tak nám to nešlo úplně dobře. A kvůli tomu se mimochodem sekala ta hudba. Takže víte, taky mít případě. Shame on you. Mně to vypadá jako oficiální název, takže. Takže je to v čilu. Je to v čilu. To je doba. Za nás. No cutscena tam nějaká byla? No to nebyla cutscena. Jo, jako byl taková tam ten filmeček tam byl. Ok, a ty jsi ho přeskočil? Ano. Jdeme hrát, ne? Ode mnou. Teď jenom můžu doufat, že se Fiola nebude dívat na historii vyhledávání. Hlavně, aby se na něj koukal poskytovatel. To by mohlo být horší. Mně se líbí, jak je to retro, jak tam si vzal ten pan v obleku. To by tě mohlo bavit, hele. Je to doháje, ježiši Maria, to by nenapadlo. To bys mohl být ty, ale jako najednou si najednou si k tomu sportu blíž. V 90. letech bys mohl dělat okay. Ale to je fakt celý Mizlivko. V 60. letech by si mohl být rozhodčí baseballu. Že jako normální člověk by řekl, ve 30. letech by si celkem jako pochopil s tou společností, ale v 70. letech by si mohl dělat baseball a rozhodčí ho. To ale jako, mně se líbí, že tam asi dá něco takového, to je hrozně super nápad. Já vlastně ani nevím, je něco takového ve FIFA nebo v hokeji, že hraješ takové jako se starýma věcma nebo na starém stadionu bez starých obrazů. Nemyslím si. Tohle ale ono, je pravda, že ten baseball jako hodně hraje na historii. Jo, že jako díky tomu, že pro ty Američany to je opravdu jako národní sport a je to pro ně jako ten baseball má důležitou historii pro ně. Tak oni to vidím.
není to pro ně novinka. Oni fakt jako ten baseball do té minulosti strašně žerou. Ale tohle to je super nápad, mě se to hrozně líbí. A vlastně mi to teď jako fakt mi přijde jako škoda nevyužitý nápad, mě by třeba zajímalo hrát si fotbal v 18. století. To nějak začínalo, ne? Jak se jmenoval ten seriál takový na Netflixu? Neviděli? Nebo jak z nich fotbal? Oni tam hráli s tím kozím měchem, nebo jak se tam nafukovali nějaký ten ovčí měch, nebo něco takového. Kopali do toho, tam se prodávali hráči už na začátku. Co kam hustí, to je? Jinak tady máme to. Americké. Ano. Leagues je oficiální název, nebo liga, je název černožských baseballových lig, v pořádku, a jsem to chtěl, jako to, aby to bylo OK. Jinak se nedív, že ten baseball tolik hraje na tu historii, protože v Americe toho moc historického není. Tam bylo válek. Občanská. Tak myslím si, že jako historie Ameriky jde tak jako jenom 400 let jako dozadu, že jo? Jo, takhle to myslíš, jo, jasně. Tak tam byly Indiáni, ne, ještě předtím. Ty myslím, že taky by... mají historii, ne? Ale tady vidíš, co se dělo s tím. Jeli vlakem. To je skvělý. Je! Yeah! Ale bude to hraný. No to je hraný, já si myslím, že tady to bude vyloženě o... To je dobrý, spíš, ale... To bude spíš dokument toho hráče. To je dobrý. Jako to děláš super, hru a jako... děláš tomu dokument, to jo, je skvělý nápad vlastně, náhodou. Ty dokumentuješ vlastně jako příběh toho jednotlivého hráče. To je super. A ty si vlastně prožiješ jako... Ty asi jeho slavný momenty, které jako ho dostali na vrchol té jeho kariéry. A to se mi líbí, ale v tomhle ohledu vlastně doopravdy můžeš dělat recyklát těch dílů, protože pokaždé se soustředíš na jiný hráče. Trošku lepší grafiku, ale víš co, jako přinášíš, tohle je super nápad, upřímně. Je to super, jako nejenom, že to jako, je to i poučný pro ty lidi. Tohle kteří... je skvělý, jak je to jinak, jako stylizovaný, to je super. Jako tohle upřímně jako z toho všeho se mi asi líbí jako možná nejvíc. Ale v tom pohledu, že to vlastně hraje na takovou tu notu těch, co si chtějí zaspomínat, anebo jo, mají rádi a chtějí si i dozvědět a naučit. Tohle to je super. Ale jako evidentně nejsou hloupí, ty co to dělají. Ale jak tě sleduju, jak tě sleduju jako hrát, tak si nejsem jistý, jestli se někdy na ten vrchol kariéry dostane. Hele, můj úkol je ten míček jednou odpálit. To zvládnu. Ty pojedu kacery. No, co? To asi ani nebudu číst. Něco s Mekáčem v USA, tak dobrou chuť asi popřejem, to bude asi nejjednodušší. V americkém baseballu byla kdysi liga, kde hráli jenom afroameričtí hráči. Jo, to jsem teď pochopil. A tak jako, proč ne, jo? Jenom překvapuje, že vlastně jako, jak se spojuje ten název té ligy a ještě tam je tam to jako double S, tak mě to celkem jako mate, že to je opravdu, jako musím říct, velmi, velmi pestrý. Už domů. já taky jako říkám, jak dlouho tenhle ten stream bude u nás na našem kanálu, ale tak zase je hezký se podívat na to s nadhledem. Hank Aaron je docela, nebo Aaron? Myslíš taky Aiken? To je jedno. Je docela slavný hráč, byl dokonce i v jednom dílu Futurama. Okay. A věřím tomu, že tam byl někdo v Simpsonech. Bylo by divný, nebo ne? Ten baseball je tam skoro pořád. Bylo tam hodně. Dokonce myslím, že ho hrála Líza, ona ho trénovala. Bart ho hrál. A Lisa ho trénovala. Jo. A Nelson tam byl taky. Jo. A Homerovi se to moc nelíbilo. A pak byl učení, kdy to hrál Homer. A jo, tak myslím, že i nerd. Ned Flanders tam přece chvilku no já myslím, nepřišel Ned při baseballovém zápase o Ednu? Jo, a díky Homerovi. Jo, jo. Protože on se natáhnul pro jídlo. Chtěl to tričko. Jo, pro tričko vlastně tam. No, jo. No. No, to vlastně moc vtipný není. No, o Ednu určitě nepřišel, ale... Ne o Ednu, o tu... O jeho manželku, no. On se jmenoval Edna? No, to byla jeho druhá manželka. A první byla... Na M. Ježíš, ta byla hrozně pěkná. Taky si pamatuju, že to bylo na M, ale nepamatuju si to jméno. A ona s ním laškovala s Homerem jednou. Cože? No, on to tam nakláněl pro punč a ona mu řekla, tak se koukni. A pak to odmítala, ale... Jirka, jak se jmenoval? Jak moc znáš dobře Simpsonovi? A proč znáš tak dobře Simpsonovi? Já znám jenom tyhle ty perverzní věci, ale jako to každopádně. Na M, ty jo. Matt Flandersová. Nice. Maude. Jo, Maude. To je celkem rychlý, tyjo, tady ta příběhová kampaň. Pořád no, protože jsem špatný a vyřadili mě. No, musíš být lepší, musíš být jako Aiken. Myslím si, že moje kariéra skončila. Aaron. Těch hráčů je tam celkem dost. Tam byl Orlando, nebo co jsem dočet, asi byl nebadí. Pak Leonard. Josh Gibson.
Takže ten story mode je vlastně taková jako alternativní historie, kdyby se jim to nepovedlo. Přesně, v mém případě se jim to nepovedlo. Ale to taky nějaký posun do nějakých dovejších let, ne? To jo, tady vlastně, ty tam máš vlastně dvě ty ligy, máš tam tu. Retro ligu. Retro. A tohle to je jako nějaká a moderní. A pak tady máš nějakou moderní, přesně. To jsou roky, co tam dole máš, nebo co? Myslím si, že to budou roky, no. Že to budou jako... Wow. Jo, teď to vypadá jako Spider-Man, to sedí. 99. Tam mě taky takový metro, on ho zachraňoval. Jo, tady máš Takže to vlastně ten... To je skvělý, takže já si odnáším z tohohle posledního streamu, že bych se dát jako podělal na Simpsonovi a možná i na metro ve Spider-Manovi. Ale jako ono ve finále, já jsem celkem rád, že jsem to viděl. Tohle tak tady máš třeba momenty, to vlastně musíš zahrát vlastně momenty slavných událostí v baseballu. Ano. A zvládneš nějaký? Na 30. pokus možná. Takže ty vlastně máš tolik pokusů na to, abys mohl zvládnout jeden pokus, co zvládnout na první pokus. Ano. Někdo je ano. Dobrý. A tak jako... Ne, tak ty jsi třeba hozený třeba jako ke konci zápasu, teď jako je to třeba vyrovnaný a ty máš ten poslední odpal to hry. A... Hraje se třeba baseball v zasněžených podmínkách nebo při dešti nebo takhle? Při dešti, jo. A je tady dešť? Jo, je tam. To je dobrý. Ale myslím si, že přesně... A klouže to potom? Já jsem se věděl. Ale ještě jsem viděl, že se hraje baseball za tmy, ale oni to mají osvícený. No, já si myslím, že to by dva... Osvětlený. Jsou osvícený během toho zápasu samozřejmě. No tak pokud je ten zápas někde v Pripyati, tak může být osvícený, ale spíš o zářenej dobře. Ale získal jsem trofej. Setting the tone. Nastavuješ tón? Asi. Tak. Co tam, já bych ti to předal tobě. Hele, já si jako myslím, že... Ty zahraješ. Už máš jako, nevím, ale já jsem... celkem... Pojď, chceme vidět nějaký legendární moment. Vyhraj míček, podepsaný. Legendární moment bude, když se z toho jméno dostanu do hry, ale... Vyhraj míček, to řekne. Já jdu pryč, to dělá správně. Já nejsem moc PlayStationový člověk, takže se omlouvám, pokud... Jako páčku doprava doleva zvládneš. Jo, to mám Xbox doma, ale jako hledač. Je to podobný. Momenty. Homrun. Homrun. Jdeme, já si dám play offline. Můžu offline? Můžu. Můžeš dát offline. Moc ráču. Nechci být tam jeden. No to nemůžeš, když to je derby, tak musíš proti někomu bojovat. O, oh, si dám nejvíc. Nejvíce dal dva. Já si dám, promiň. Play offline 8, dobrý už. Klid, Eri, to je ten matematik. Teď se nám vybrá, kdo budu, jo? No ano, kdo budeš. Mně se líbí ten Markus. No ale ten má nejmenší cíl. To je, no vždycky se... Když očekáváš od někoho nejmín, tak ti překvapí dá ti nejvíc. Pokud to není mizlivko. Pokud to není mizlivko. Teď jsem jako přemýšlel, jako jestli od tebe mám něco čekat nebo ne v tu chvíli. Ale tak. Já se tě zeptám. Pochopil jsi pravidla baseballu? Jo, co je jednoduchý. Víc nejde. Tak nám jen řekni. Co je home run? No když to trefíš. A odpálíš a odletí to. Jak? Daleko. Takže vlastně ano. Gratuluji. To trefil. Jdeme hrát. Jak se dostanu, já nějak nemám problém jako teď hrát. Jakože mačkám tlačítka a všude je Markus. Všude si dal Markus. Tak mi to nastav, prosím tě, já se v tom nevyznám. Já jsem na tady takový levej herní redaktor, co byste čekali. Ale tohle to půjde. Proč jsou všude Markusové? Protože tam všude nastavil. To je jako, to jste fakt zapnul s Markusama, jo? Takže já všude uvidím sebe. Ne, ty budeš jako Markus, ale ostatní byl taky Markus. Takový to jako, my jsme Markus. Miláčku, jestli dneska dařilo? Jo, hrál jsem proti děkovým blbečkům. Měl jsem s nima hodně společného. Třeba ksicht. Musíme na to správně. To je hrozná blbost. Kámen. Zde. Jo, a to je vlastně už je. Jo, to fakt všechno trvá všechno. Už je noc. Ale Marku si začíná noc. Jo, počkej. Musíš ale odpalovat. Jak se to dělá? Křížkem? Křížkem. No, to zvládnu. Jsi ani nepromáhl. Proč to nemá nějakou haptickou pořádnou odezvu? Teď to má, když si dobře trefíš, tak to má skvělou. Tak to je málo, já chci slyšet ty vibrace ze mě. Toho míčku, jak si vyštípej. To by bylo dobrý, kdyby tam můj reproduktor jak to ke mně letí, to by se mi třeba líbilo. Ale já myslím, že tam je. Jo, my to neslyšíme, protože to máme zapojený přes... Aha. Ta hra je lepší, když ji hrajete doma. Wow, home run? Ne. Jo, home run!
Ej! Ta rana je tak těžká. Buď to dáš špatně, nebo dáš home run. Nic mezi tím. Tak. No, proto se to jmenuje home run derby. Jo. Tam je úkol dát ten home run. Tak jo, si myslím, že... Já požadu výměnu redaktora. Dneska se moje jakákoliv vážnost jako schýlala pod absolutní nulu, protože sporty mi fakt nejdou. Jako koukám, že ti není hraní. Já jsem rád, že ten obladač mám v ruce, protože mi to nejde o moc líp, jo, ale takhle si můžu rejpnout aspoň. To je hrozně těžký, ty jo. To je, kdybych prostě, pojď mi to. Já ti to počívat nebudu, už to máš ty. To je pravda. Markus je pěkná hajz. No, tak to je home run. To není home run. Aspoň mají míček, ne, co rádi. Taky musím myslet na fanoušky, ale jí máte. Ale já myslím pořád na fanoušky, já vím. Já si nemůžu moc. Jak to mám jako odpalit dopředu? Je to pořád odstřílem doprava. Musíš ten míček trefit. Děkuju. To pravdě, ale jak změní ten směr? No, takhle, musíš to trefit ve správný moment. Ten nepřijde. To je jaký dlouho ty to derby na čas, aha, jo, já myslím teda nekonečná. No ty těžil. Máš 4 minuty na to, abys odpal co nejvíc míčku. Wow, může se stát, že to trefí tu ceduli a praskne? Pořád si jim doprava. No, protože to trefíš pozdě, takže tím pádem, když to trefíš pozdě. Teď běžím. Ach jo. Hele zase, ale už je to blíž. Už měním postupně ten směr, hoši. Hele, wow, home run. Ne. Tak to je Paul. A dostal jsem nějaký bod nebo něco? Ne, aspoň? Jenom za home run. Ty můžu hrát do nekonečna. Nemůžeš, máš jenom to půl. Ta hra je hrozně to. Ne, pitchuje mě to. Přitom teď odpoluješ. No dobrý. Tak počkej. Mm. To chtěl říct jiný slovo. Tak to zmáčkni dřív. Já se snažím. Musíš trefit správně ten míček ve správný moment. Já víte, že už se trefuju asi po 8 po sobě. No ale home run máš furt jenom jeden. Pozvěte ho umra. Tyjo. Jo, hele, režim soustředění. Já vždycky takhle to měl, když jsem zatáčel v auto, jako v těch hrách, potom je to šlo líp. Ne, to je vždycky, jak poznáš jako ty dva hráče Fifi. Vždycky jako nejdřív to začne tak jako na pohodu. Jak mě to rozčiluje, že jo, ten pán je, nebo to je paní, to je jedno. No to je vlastně, to jsem já. Všichni jsou Markus. Já tam nevidím, jak je tam ten stín, já se tam představuji jiný tvary. Baseball je takový smyslný sport. Že to dělá pěkný štvat. Umrán? Ne, nezvažil to. Nemůžu to nějak víc nabu? Můžeš. Nedoletěl to tam. To je tak pitomá hra. To je ale... To už je ale fakt pěkně. A když to trefíš fakt skvěle, tak to má úplně skvělý vibrace. Tak to nikdy nezažije. Tady. Já rychle, vem si to. Můžeš si ten moment. Wow. A jo, jako... Hele, dal, jsem se. Dal si jednoho homerun. Proč ten obrač tak spocenej? Jde vidět, že u sportu se fakt započneš. Ach jo, já se snažil soustředit. Já mám s tímhle problém, no, obecně. Ale oni jsou nějak hodně odolný, ne? To zvládají, oni jsou to potu odolný. To asi jo. Tak přičekávají, že jako ty lidi, co hrajou sportovní hry, tak prostě to myslí vážně. Přesně. Ale, tak, jdem si zahrát. Líbí se mi, že zvolíš stejnou taktiku, doprava to lítá dobře, on to jako zalítává. Ale. Wow, jak jsi to udělal? Já nevím. To je většinou, takhle když... Když hraješ baseball na... Jak jsi to udělal? No to jdi doprv. Zopakuj to. Ale už se začíná jako, co ta hra proti mě má, tyjo, znova. Ty, co to děláš, tohle? To tam nedoletí, ale. No. Tak ještě jeden, prosím tě. Já až na požrání. Zase tak, sakra, jako teď, ale teď můžeme vyhrát ten nic. Ale já to chci udělat.
No a vidět ale, že už jako něco v tom nahránu máš, no. Máš to častěji než já třeba. To asi jo, no. Jsem myslel, že když jsem trefil 8 míčků, že už jsem celkem jako dobrý. Jsem, těch 5 minut. Ale to ten míček, který jako už teď jako, jak jsem mu dal jednu ránu, tak už vlastně už má jenom dva, už potom bouchne. No bouchne, no. Já představ si, že by ty hráči krom toho ještě byli ve stresu z toho, že jim to prdne. Takový výbušný míček vlastně jako někde, když ti bouchne. To by byl dobrý sport, to by byl takový extrémní, no. Takový hodně adrenalinu. Jako vy si děláte srandu, ale tehdy existovala fotbalová hra Sensible Soccer. No. Kde si vyloženě hrál s vybuchujícím míčem. A když si ho měl v době, kdy bouchnul, tak si prostě přišel od toho hráče. Ale tak jako zábava nemá limity, no. Proti gustu. Jenom končetiny. Taková fotbalová ruleta. Ach jo. Hele, jako, není to špatný. Dokážu představit, že si k tobě jako někdy dojdu, jako dám si pivko, bude mi úplně jedno, co hrajem a vlastně si to užiju. Takže tohle je taková dobrá hra jako na gauču, přesně si jako myslím v tomhle kontextu. Máme si hrát Mortal Kombat nebo tady se zmátit baseball. A když tě pak zavolá třeba přítelkyně nebo partnerka nebo mamka, tak můžeš říct, že jsi si hrál s kámošem celou noc koulema. Doufám, že ke mně nikde přijdeš. To doufej. A jo, dobrý je to. Musím říct, že jsi mě přesvědčil. Že to jako nepořídím si to, ale ne, nebudu mít zrecenzuješ. Problém se zahrát další díl. Já si myslím, že to zrecenzuješ. Příští rok, co? Já si myslím, že to je... se ale musí fakt recenzovat celkem náročně. Je recenzuješ to. Jakože tady bych si dokázal představit, že jsem celkem v pohodě v rámci toho příběhu. Tam bych to, já bych to na tom tahal, jako celou tu dobu, jenom potom, až bych to dával číst Honza sobě, tak jenom, hele, dobrý příběh tam má, kdyby to chtěl ten zbytek. A pak by tam ještě můžete vyhrát míček. Na tom bych to tahal. To je jediná hra, ve které můžete vyhrát míček. A co by bylo mezi mínusy, Marku, že se nemůžeš trefit do míčku? Nevyhrál jsem míček. Není to pay to win. Není to pro každého, no to je pravda. A ty reklamy, ty jsou skuteční? No ty reklamy jsou skuteční. Já to nepoznám, jak jsem to jako vyjde než... A jako třeba Nike. To poznám. Já jsem myslel to nahoře, tam napsáno MLB, kola. To asi úplně nevím. Jako... No, tak ta kola asi ne, ale tam třeba... Většinou, ale v tom Fortniteu zase, v té FIFA, já když řeknu něco na FIFA, tak už mi tam naběhne zbytek, ale v té FIFA tam ty reklamy jsou hodně skutečný, ne? Jako, ano, že ty jsou vyložený, jako to je sponzor i toho té hry. Ano, ano. Tak tady to tak, ano, ano. Já zase nepoznám, jestli si děláš se nebo ne. Ne, ano, na FIFA to tak je, ale tady ti to neřeknu, jestli to je pravda. Já nevím, já poznám tamhle Nike. Ten skutečně asi bude. A ta vlajka nahoře, to je co to bílo? To je nějaký Texas nebo něco? Jaká vlajka? No to je jedno, ale tam zase objeví časem. Ono vypadá jak šiska. Tam nahoře, jak když trefíš ještě trošku... Jo, myslíš tady jako z červený a bílý pruhy s hvězdičkama. Ne, to je Amerika. To je americká. A vedle ní je, tam je vlastně bílej pruh, pod ní červený pruh a vlevo je červený pruh ze zora. Modrý pruh ze zora. Je to jak česká vlajka, ale je to trošku divná. Tamhle to máš, vidíš to? To je Texas, ne? To je texaská vlajka, ano. No tak vidíš, že jsem blbej, chytrej. Já jsem chtěl jenom vidět, jak toto. No, tak fajn. A teď teda vás myslel, když hraješ za Texas Ranger, ne? Já nehraju za Texas Ranger. Tamhle to, to má tečko, nebo to je tam T-Mobile? Jo, je to ne. Jo. Je to Texas Ranger. To je Markus. Markus je ale vždycky za Texas Ranger, ne? Já nevím. Ty hraješ proti svým? Já hraju proti Markusovi. Je nás hodně. Nás mnogo. Nás mnoga, da. Nás mnoga. No, a ti máš energii. A když, já mám, když Markus dojde energie, tak to je jiný Markus. Nabitej. Já mám energie na rozdávání. Hra je skvělá. Ale já, v tomhle to se mi to i líbí, že to je jako až přehnaný, že můžeš prostě hrát proti sobě. Jako může to být do jistý mory dobrý horor, jako. Vlastně jako to ten spoluhráč, tyjo, jak se mu prostě mám vyvarovat, jo, nebo jak se mu mám vyrovnat, když je úplně stejně jako ty. Za každý tvůj pohyb, každý tvůj odpal. Každou tvůj slabinu. Mně by se jí líbilo, kdyby tam bylo něco takového, já mám totiž pocit, že v baseballu existují takový ty
obrazovky, jakoby, jak se ty diváci na sebe koukají, pak se líbí, jak vidí sedíčkový tabule, jestli víš, co myslím. Vím. To by se hrozně líbilo, já vím, že to je pakárna, že to je asi zbytečný, ale vlastně by mi líbilo, kdyby tam byly takovýhle detaily, jako takový ten maskot, že by tam vyběhnul, nebo ty Rozseskávačky, chci říct stripterky, ale rozseskávačky, to by byly taky, že by vlastně bylo cool, kdyby to bylo ještě zapojené do tohohle smyslu. Je tady využívají jako, třeba tu historii jsem fakt nečekal, ani to retro, což jako, ano, Honza s tím opravdu, žádnou historii nemají, tak proč ne tohle, ale v rámci těch maličkostí si myslím, že by tam se dalo taky ještě trochu zatlačit. A třeba tam i jsou, jenom my zatím nevidíme. Takhle, já tam si třeba i ten stadion můžeš složit, jako vytvořit vlastně. Přijde tam jako stavení? No jasný, tam když si tvaří vlastní tým, tak říš vlastně... To no jasný, bylo zase v jaký intonaci. To jako mě připadá, že to je jako naprosto normální, že si no, jako no. Ve sportovních zemi tvoříš vlastní stadion, ale... To jde ve FIFA. Já nevím, asi jo. Já promiň, já tu FIFA pořád vnímám jako takový středobod sportovních her. Já nevím, kterým se vyvarovávám. Já bych akorát mě řekl, jako, že by to mělo jít. Jako. OK. To nám můžete říct případně vidívat, jestli hrajete FIFU nebo nikoli. Já jako FIFU moc rád nemám, jo? Jako když už tak možná NHL se hraju. Když jim, až budeme recenzovat FIFU, tak bude pouštět na zpátek ten záznam. Já FIFU moc když rád si, nemám. Když si tohle zrecenzuješ ty, tak já se vezmu FIFU. Dobrý. Pás. Takže se vezmeš FIFU, jo? Zdravko. Hele, proč mě furt hýráš, ty jo? Mně se hrozně líbí, jak Honza si dostavuje jako dopředu ten plán. Tak tomu se vyvarujou, dobrý, to si vezme myslivko, dobrý, pojď. Ne, tak víš, se musí se to nějak rozdělit, tak Eri udělá MLB a ale, NHL, ale já jsem udělal stream, já jsem dneska udělal stream, což bylo na můj vkus jako hodně. Aha. Já bych prostě chtěl vidět, jak hraješ FIFU. Ano, a víš co? Na tvůj vkus jako streamer je to strašně moc, že uděláš stream, no. To se fakt jako překonal, jako gratuluju. Příště chci stream bez režie, vůbec se mi... Příště tady bude jenom myslivko s baseballem, sám. No ano. A bude vám vysvětlat pravidla. Ve FIFA si zmíníš max barvu sedaček z těch trávníků, ty stavbo stadion, takže to je opravdu asi jako v rámci toho LMB. Wow. LMB, spůsob se to říká. MLB. MLB. To jsi jako ty Američani. MLB. To to říká, ale jenom ten černošský tým, že máme toho interací, prosím tě. Tak no to... No a... Zkusíme? Jestli tady dostanou... Můžeme ten stream pak nějak skrýt? Navždy. No to nejde, no. Dobrý. Ať tohle už nikdy nikdo nevidí. S bohem hry. Dobrý, dej mi tam nějaký poslední rychlej. Dostaneme nějaký finální verze, myslím, že jsme si ukázali celkem dost. A jako upřímně zatím z toho mám radost asi stejně nejvíc těch ukázek z té historie a dej mi nějaký retro ještě, jestli můžeš. Počkej, vytvoříme si vlastní stadion. Myslivko, dotaz. Vytvoříme si vlastní stadion, uděláme něco rychlého, tak si půjdeme vytvořit vlastní stadion, ano? Kdyby jsi musel vybrat mezi možností prožít tu historii. Jo, takhle. Nebo... No počkej, to záleží, hodně záleží. Ne, jako v rámci té hry. Jo, jako... v rámci té hry, dobře. No. Nebo vyhrát ten míček. Myslím, že vyrecenzovat. Co bys vybral? Já bych si radši prožil tu historii. Jako mít na to a hrát ten sport, tak si myslím, že to je celkem dost cool. A hlavně je to asi mnohem zábavnější naživo, než toho jako hrát, jako nic ve zlým. Ale upřímně si myslím, že ten adrenalin, který tam bije, a pokud na to máš postavu a fyzičku, tak to prostě může být skvělý. A už jenom ta představa, že někdo poleje limonádu. A to se dělá asi jenom dneska, co? Já myslím, že se dělali předtím. Jo? A jsem to viděl asi jenom v trestním lavici. Sorry, já si pletu pořád ty hry. A tak jako furt se mi líbí, že... Ale jako perfektně to nebude, já ti můžu polejt monstrem, jestli chceš. Ale fakt vás to chytlo. Hele, je to sranda, ono asi i v těch třech, já si upřímně myslím, že tohle je taková hezká ukázka, co dokáže ta hra vlastně udělat ve chvíli, kdy máte kámoše. Nebo kolegy. My jsme ani kamarádi, ani kolegové. To, co? Po dnešku možná. Po dnešku se neznáme, hele. My nejsme tvoji kolegové, my jsme tvoji hejtři. No, nicméně si myslím, že ať je hra jakákoliv, tak v tomhle kontextu dokáže vlastně člověka zabavit a může se stát vlastně celkem i zábavnou. Moudro. Jo, moudro. A už ji znova nezaprám, ale... Ale jako... Ty jo, ty možná jo. Ale ono to fakt není špatná hra, no jako jakmile začneš chápat, co máš dělat no, to je a jak to máš dělat, to tak to není špatné. To už chápu. Po tomto vysvětlování bych se k Myslivkovi taky neznal. Ano. Viděl jsi tam ten skluz, epický.
dneska tady probíhalo natáčení a ptal se mě ten pán, jak mám e-mail, že mi chtěl poslat text, aby si ho mohl přečíst v rámci toho natáčení, a já mu říkám MYZ bez divko, prostě jsem to, ty jsi Bulhar? A já vůbec nechám, pořád jako přemýšlím zpětně, jako to sakra napadlo, že mizlivko jako zní tak bulharsky, jako prostě, jo, jakože, jak mi to teď chytlo, jo, zpětně ta myšlenka nad tím. A seš? Měl jsem zubařku bulharku, jsem rád, že tam nechodím, byla pěkně, pěkně to, pěkně... Zubata. Zubata. Já si fakt myslím, že už streamujeme moc dlouho. Tohle to není seriózní typ indiánského streamu, opravdu. Z toho se stává normální Twitchovina. Oši. Ty si chceš vidět Twitchovinu, tak se podívej na Fiolu, jak hrajou s Trkou Elden Ring. No právě proto o tom mluvím. Pardon, ano, mě se pořádku. Furt lepší než Bulhare. Strajdu pod nějakým videem, tak... Ten poslední video. A už aspoň vím, jak ti říkat. Což, no, ti druhá je. Já si myslím, že ten pán, co zase přijde někdy natáčet, tak první věc, co ho napadne, Bulhar. Dneska s Bulharem. To je doslova, tady není gelu. Na chvíli. A první věc, ta informace, která napadne toho člověka, co se přijde, dneska tady jenom Bulhar. A aspoň máme jako různorodý kancel, jo. Máme tady Čecha, Bulhara, Maďara. Ano. Pro náš černošský tým z roku 1960 je to absolutně skvělá kombinace. Si myslím, že dneska jako zastupujeme veškeré kategorie, takže bychom dokázali dostat nějaké ocenění v rámci to YouTube. Musíš, no. Jako. Sweet baby budou nadšený. Ach jo. Ukážeš nám ještě něco? Ano, až se dostanu tady z toho tutoriálu. To jsou kartičky tady to. Ano, to jsou kartičky, ale u kartiček si můžeš složit i vlastní stadion. Ale myslím, že vlastní kartičku. Ne, já ti chci ukázat ten stadion, protože ten stadion si myslím, že ti bude strašně bavit. Ale proč by mě to bavilo, když v tom stadionu stejně dokážu protože hrát? Tam, protože já ti to jako nechci spoilerovat, ale na tom stadionu si můžeš postavit i živé dinosaury. Co? No dobrý, jo, už zase klídek, jako že tohleto. Já mám zrovna rád jako strategii Jurassic World Evolution. To je dobrá hra. Hrali se to někdy? Hry v tom baseballe. Na ty koulový hry. Takže ty vlastně říkáš, že jediná část, která ho bude bavit, je ta, která nemá vůbec nic. Stále se nemá nic společného s baseballem a nejvíc se to podobá do Sims. Přesně tak, přesně tak. To je ten sběr kartiček přece, ne? To je ten sběr kartiček. Teď hraju za nějaký tým, který mi ta hra předělila. Jsou nějaký rychlý, ne? Takže hraješ Magicy. Ne, nehraju Magicy. Jakože, myslíš, že jakože on tam dá svýho hráče a také pro něho mu řeknu ten hráček, toho hráče a řeknu mrdni ho baseballkou po hlavě. A to by byl lepší baseball. To by byl lepší mafie. No, jako baseballkou po hlavě, to zvládneš jenom v jedný hře, která se soustředí na jiný páky. Ach, ten je scumming. Myslím si, že potom s tím se zasloužíš. Ty to doháje. Já jsem to odsouhlasil, zase se mi tady přišlo něco jiného. Ach jo. Ale jako upřímně, klidně si ten tenis můžeme dát, jako zase v rámci nějakého živého vysílání. Já se dá přeučím zase něco, jako tenis mi celkem išel. Snad jsem ho hrál. Takže sám, jako pravidla chápeš? Jo, tam jsem pinkal si vozeť. No to je nějaký jiný sport, to se takhle pinká vozeť, ne? Dokonce ho dělal Bud Spencer. No opravdu, Bud Spencer dělal ve fakt čeku, já nevím, jak se jmenuje. Normálně tam máš takovou kouli, kterou střílíš vozeď a pořád jí jako... Ty to, má taková divná pálka, ona to taková chmatačka spíš až jako vyloženě. A ty to pinkáš vozeď. Já bych řekl jako skvoč. Skvoč, co? Skvoč. Skvoč, já jsem viděl káču. Ne skvoč, skvoč. Skonč. Ty neznáš squash? Asi ne. Je spousta sportů, co mi nic neříká. To je a to jsem pracoval pro O2TV Sport. Možná už chápeš, proč pracoval. Ten redaktor nebyl se mnou spokojen. Já jsem nějak nerozuměl tím termínům. Squash je tenis, kdy hraješ s takovou protáhlejší raketou. No, to možná možná to je squash? A s takovým černým míčkem a pinkáš ho zeď. No to bude ono. A hrál to Bud Spencer. Nejdi si, jaký sport dělal Bud Spencer. A on chodem on i zpíval, mám pocit. No, podle Wikipedie věnoval se však zejména sportu, byl špičkovým plavcem a hráčem vodního póla.
To je člověk. Tak to si trefil, hele. No, ale já jsem viděl v nějakým filmu, jak tam právě pinkal vozeť a měl jsem za to, že to právě jako, že mi táta říkal v té době, že to je sport, který ho baví jako koníček. No tak nic, no. Ale otevřem si balíček. Ježišmarja, takže po tady tom dokonce nemám chuť na Simpsonovi, ani už co to bylo, Spidermana, teď už mám chuť na Buzzpensora, no. Zatím mi navozuješ samý filmy, co si večer pustím, asi jo. Hele, a otevřel jsem tady Terika. Quixel, tam je nějaká měna, koukám ještě. Jo, ty to máš vlastně minu. Já už nějakou minu mám, protože vlastně ta měna se ti nějakým způsobem je spojená s účtem, takže když máš jako... Ty předchozí díly. Mm-hmm. Takže aspoň k něčemu ten, jakoby ta návaznost potom teda pro toho hráče dává smysl. Jo, jako teoreticky jo. Teoreticky. Prakticky? Dobře. Tak já ho dám do rotace. NFL, tam míč kulatej není, to dáš. To je hezký. Ten je šišatej, to je pravda. To je možná ještě horší, protože ten nevíš jak chytit. Ale počkej, NFL, to je americký fotbal, ne? Ano. No, já neznám ty zkratky, ale jenom... tak jo, ten mám rád, ten je hezký sport. Tam se hodí rozbijí to čumáky. Já to rád sleduju, ale nehrál bych to. To je můj život. Ta hra s Buzzpentrem byla Jajalaj. Jestli sport, co se jmenuje Pelota, ano, je to sport, co hrál v jednom filmu. No vidíš, krosík mi rozumí. Pelota? To fakt jako úplně jsem měl představit nějaký kompozici. Já myslím, že vím, co to je. To je prostě vlastně jako, takovou jako... Děláš nějaký sport? Jo, hraju pelotu. Prostě někdy bych řekl nějaký název hry, jako než jako nějakého sportu. Pelota. No, pelota. A takový ale pocit se to jmenovalo trošku jinak. To bylo to aspoň známější pod tím jiným názvem. A právě tam se jako nějak pinkal o tu zeď, no. A to bylo dobrý. A celkově Bud Spencer je skvělý. A jako já pořád nechápu, proč se bavíme o tom Bud Spencer, to přišlo tak samo. Ty ho teď obdivuješ jako. My se nebavíme, ty vedeš monolog. Ty vedeš monolog jako. No, tak aspoň někdo tady něco dělá. Ty koukáš, on to lamí, já to vůbec rád nemůžu, protože by to dopadlo špatně. Je tam ještě něco teda na závěr, už opakuju poslední půl hodině, co bys znám, tak mohl v rychlosti. Řík ten stadion. Já si myslím, jo, ten stadion, no. Já nevím, jak se k němu dostat. Jo, takhle. Jo, on tam někde je. Jo, on tam někde je. Já si zavolněnu, když to hraješ dlouho. Takhle, u svých starých recenzí jsem, to tam je závěr, jak jsem si tam vložně stavil ty dinosaury do toho hřiště. 25-letej Eri. Když jsem star, když jsem u mých starých recenzí. Ano, dobře. Okay. Máš ty nějaký free něco? Jo, jo, já chci vždycky něco za free. Ale to nevím, jak z toho dostat. Stěžuji si, máš za free celou hru. To je pravda. To je skvělý. Můj novej oblíbený kousek v mý kolekci. Víš, tamhle to? No, to jsou hry, co nehraju. Ale mám je. Ale já to na druhou stranu chápu. Často jsou to hry, které prostě se zapnou jenom tehdy, když se musí zapnout. Jako nemyslím jako dneska, ale když přijde někdo, kdo si to chce zahrát, takhle jsem to myslel. Ne, hele, já jsem, když jsem to recenzoval, tak v jednu chvíli mě to fakt chytlo. Do to věřím. Ale jo, i ta část, když jsme to vysvětloval, já jsem to aspoň trochu pochopil, tak si mě měl. Pak jsme to dal do ruky a už si mě ztratil, ale jako měl si mě na chvíli, jakože chtěl jsem se o to zajímat. A do jistý míry jsem i rád, že to chápu tady díky tobě. Jako doslova vlastně dneska něco naučil. To se to moc lidí nemůže říct tuhle větu upřímně. Jako přemýšlím, jako jestli jsem na cít uraženě, že lžeš mě. Ne, já pouštám i to na cít správně. Sobě, ne. Ale i divákům. Divákovi a mě. Nikdy. Divákovi nikdy. On za sobě můžeš hlát dál. Cože? Cože? To už nám tady chybí jenom jeden člověk. Co říká, cože? Cože? Ten by to taky nehrál. Já si myslím, že... Je to dobrý závěr? To nejlepší mám za sebou. To... Lepší už to nebude. Tak já... Teda pokud jako se nechceš ještě ujmout jako to, že vyhraješ míček. Já bych si rád zahrál ještě v životě jiný hry. Ale jako ta představa je hezká. Upřímně mě zajímalo, jak to má jako vymyšlený i v rámci nějakého marketingu, nebo spíš i ty výroby, jo, že jako logisticky má jako fakt plný sklad těch míčků. Oni jsou podepsaný tím hráčem. Ono jako vždycky každý týden, ta tohleto, promiň, ta soutěž. Tahle ta hra je prezentovaná jako taková ta přední hra jako toho sportu, zástupce toho sportu, nebo ještě něco, co mu konkuruje. Ne, tohle je víceméně jako jediná velká. Dokonce, okay. Je ještě jedna, něco jako máš FIFA a pak máš ten fotbal, PES, jo, ty myslíš jako, soccer. Je to soccer. Tak je ještě jedna, ale jako ta nedosahuje vůbec takových jako výšin, jako to MLB.
Takže je to přední jako. Takže celkem chápu, že ty hráči za prvý chtějí být viditelní v té hře, protože přece jenom jako říct si potom v tom týmu, no, víte, o kom tady se tentokrát byla. A ta druhá věc, teda, že jsou takhle domluvený, aby teda měl nějaký podpis na těch míčkách, nebo se to jo, on, jako ty, vždycky ta víkendová nebo týdenní soutěž, tak je za nějakého hráče. Ty hraješ za nějakého hráče, ať už staršího nebo, jako, nebo momentálního. Aha. A právě jakoby jeho věci získáváš v té týdenní soutěži. Mm. Jo, takže teď tam jsou sice míčky, ale... Počkej, to se ještě obměňuje s něčím jiným? Samozřejmě máš tam drezy, pálky. Pálky? Ano, normálně i pálku můžeš vyhrát. Ale to mi přijde jako hodně z těch suvenýrů. Akorát to mě zajímalo v tomhletom kontextu. Těch dílů, to je, vzniká to třeba od 21 nebo něco takového, tak oni jako zpětně ještě podporují ty starší díly, nebo ve chvíli, kdy vyjde novej, tak jenom řeknou, jo, chceš pálku, tak si kup nový díl. Protože já bych asi bych se ani nezlobil, upřímně. Myslím si, že to je, že oni to podporují ten určitý díl, jako že samozřejmě ty nějaký ty soutěže týdenní tam budou, 50 ale let nebudou pořád pálky, by nedávalo moc jako úplně jako smysl. Ale hlavně ono v tu chvíli, že by si měl 10 dílů, tak by si pak jako musel posílat jako za každý díl jako zvlášť. No, takže to je pravda, ono tam asi bude i ten podpis nebo nějaký logo té hry nebo něco takového, veď? To nevím, ale... dobrý, asi jako... Jako myslím si, že by jako... jim asi nikdo jako nedal za zlý, kdyby to tam bylo. OK, hele, jako já říkám, já jsem mu přicházel, že se vlastně nevím vůbec co o to očekávat, neočekával jsem o tom, no, dozvěděl jsem se celkem zajímavý věci, aspoň tomu, jak ten sport sám o sobě funguje. Takhle, pochopil si polovinu toho sportu. Jo. To je základ. Tak kdyby jsi teď koukal... To je vlastně víc než u většiny sportu. To je dobrý. To je dobrý. Takže můžu... ten, jako to MLB je prostě složitější v tom, že pro ty nový hráči je to už dost jako pochopitelný, než prostě tady NHL nebo FIFA, kdy prostě fakt jako vem puk, vem míč a hoď to prostě do té soupeřové brány. Jo, jasně, pak jako chápeš nějaký ty fauly a takhle, co se smí, co se nesmí. U toho baseballu je to jednodušší, prostě jako na jednu stranu tam prostě se může... Pohodě. tam prostě jako by, díky tomu, že to není kontaktní sport, tak jako ty pravidla se potom učíš velmi rychle za chodu. Kontaktní sport, to je takhle, už chápu tu kategorii. O, tam má se radši na ty kontaktní sporty. Tohle je čistě nekontaktní sport. Tam okay. Prostě jako, tam jako jediný, kdy se toho hráče můžeš dotknout, tak je, když běží k té metě. Já myslím, že si podají ruce na konci za pasu. To taky. Tam taky se dávají ruce, jo? Samozřejmě si dávají ruce, to je součástí toho sportu. Jo, to vlastně ta sportovní morálka, nebo takový. Přesně tak. To jsem nikdy nepochopil. Záhada. Ale i tak se mi to líbilo minimálně v rámci toho příběhu, že tam, jak jsem už byl asi po čtvrtý, ale fakt se mi to jako tady toho dotklo aspoň celkem hezky, že v tomhle tom kontextu mě zajímalo, jak moc je to dlouhý, jako toho hráči to člověk už je třeba za 2 hodinky, nebo takový asi záleží, jak je dobrý. Já si myslím, tam toho... bylo tam 9 misí, takže každá ta mise si myslím, že pokud budeš jako rychlej, tak ti zabere jako ti může zabrat 5 minut, jako jo, takže to můžeš proběhnout rychle. Okay. Samozřejmě myslím si, že ty mise sebou jako, že budou těžší a těžší, jo, že čím dělá jako budeš v těch misích, takže už to nebude jenom o tom jako jednou odpal míček, ale jako klidně jako reálně za toho hráče zahraje celý zápas, což už potom je složitější, že ty zápasy toho baseballu jsou strašně dlouhý. Okay. Jo, jako nevím, momentálně mi asi nenapadá sport, který by mohl být delší než baseball. Jo, jako jasně, tenis se ti může prodloužit. Šachy nejsou dlouhý, že tak jako každý hráč má 10 minut jako na po šachovnici, takže jako maximálně jako ta šachová partie může trvat 19 minut 52 vteřiny jako. Dobře. Jsi nějaký hodně číselný. Ale jo, tak jako věřím. Jo, takže jako baseball se ti fakt může protáhnout klidně na 7-8 hodin jako hraní. Ne, samozřejmě jako asi v tom jako reálném, tady v té hře. To je pro diváky náročný. Ale jako v reálném životě si opravdu ten sport může protáhnout jako na hodně dlouhou dobu. To věřím. Hele, dobrý, já jsem spokojený, co jsme viděli. Věnovat se tomu v tuhletu chvíli úplně neplánujeme v rámci nějaké recenze, ale kdo ví, třeba to ještě časem přijde. Nicméně jsem rád, že jsme aspoň takhle trošičku zasvětil a že jsem i doufám vám divákům částečně ukázal, co vám může tento nový díl MLB. Konečně, nabídnout. A třeba se najdou mezi námi i tací, kteří by k tomu mohli dát teď nějakou i šanci. Tak je to na vás, my se budeme každopádně těšit u dalšího streamu a samozřejmě videí, které máme naplánované, už se toho chystá celkem dost. Možná pro vás taková informační věc, ti, kteří se těší na Showtime, tak ten byl doufám, že teď jsem čekal, jestli bude kývnutí hlavy, jestli to můžu říct nebo ne, ale vypadá to, že jo, tak ten byl přemapován nebo odložen na příští týden, takže pokud se těšili na tuto středu, tak bude zase příští středu, je to z toho důvodu, že
Gilu, aktuálně se nachází v České republice, ale je na planetě, která je dosud ještě členy redakce neoplýtvaná nebo neobydlená. Tak nějak takhle zhruba pro ty mimozemšťany, kteří hráli na poli. To bude hezky vysvětlené. Mějte krásný večer. Eri, moc děkuju, že jsi nám tady hezky ukázal. Já též děkuju, příště poprosím jiného redaktora. V žádném případě. Mějte se krásně. Ahoj. Čau.